Thank you.
No takže ahoj všem, zdraví vás Tesláček a je tady váš týdeník dnes v novém kabátě. Doufám, že všichni vidíte dobrý grafický zobrazení. A fakt strašně moc ještě jednou děkuju Tiborovi a jeho partě, by se dalo říct, za to. Myslím si, že by to mohlo vypadat fakt slušně. A doufám, že se vám líbil začátek, trošku jsem si s tím pohrál, tak až na tu modelku s miminkem, dobrý, jo. Tak já si to tady musím přepnout zase tady. Jinak to hnedka vezmu na začátek, díky moc, Tibore, teda, nebo respektive to za Kamila, teda, Vláďo, díky moc, už jsem odpověděl, sedátko, ve čtvrtek mi přijdou na testování, Tibor, tak ještě jednou díky. A Roman, toho tady vítám po dlouhý době. Takže máme tu, čekajte, já si to musím tady přepnout. Máme tu dneska zase spoustu informací, ale máme tu hosta, takže dneska bude rozhovor. Takže trošku to zase vezmu svižnějc, protože teď jsem si uvědomil, že jsem si zapomněl klikr. Takže máme tu vlastně hosta Petra Melechina, který už čeká v zákulisí, akorát, že tentokrát ne tady, tady vedle mě, jak seděl můj soused, ale vlastně sedí u sebe doma a jsme na Zoomu. Připravený, všechno jsme to předtím rozchodili, vyzkoušeli, takže doufejme, že nás nesklame technika. A pojďme na to rovnou, takže reportáže, Tesla News a potom ten hlavní teda téma. Jinak dotazy, pokud máte, tak ideálně vlastně přes superchaty, nebo když dáte zavináč téma, tak mě se to tady zobrazí, protože jinak ten chat, který vy si tam povídáte, tak to je jako moc informací, jako hrozně blbě se v tom orientuje, takže prosím, tyhle ty, aby jsem to líp viděl a líp se v tom zorientoval. Takže jenom tady znovu takové upozornění, že pokud chcete dostat, jako mít informace o nejnovějších videích a tak dál, co vydávám, tak mám na webu napojenou RSS čtečku, nebo respektive vysílačku, takže vy si napojíte vaši čtečku na to a budete dostávat informace o každém nejnovějším videu. No, tak pojďme na reportáže, což primárně je zdroj jako to, co vy posíláte mně, ať už na e-mail nebo na Discord, na který máte přístup pod videem, se můžete připojit, a nebo samozřejmě to, co já někde najdu v netu prostě. Takže tady tohleto jsem dostal teda od Renaultu, protože PR oddělení Renaultu, zdravím, mi zasílá, zatím jako jediná automobilka, mi zasílají vlastně informace. A takže Dacia Spring, což v angličtině znamená jaro, tak přijde na podzim. A musím říct, že teda jako cena, opravdu se Renault pochlapil, protože to dal jako pod 500, takže v podstatě to vypadá, že bychom tady mohli mít takovýho jako nástupce Citygo. Ale přitom zase na druhou stranu výrazně jako upgradeovanějšího, novější světla, novější vůbec i ten interiér, infotainment, prostě všechno. Takže moc se na to těším, mám přislíbenou zápůjčku, takže to určitě jako vyzkouším, protože ano, má to prostě nějaký jakoby mouchy v uvozovkách, že Není to Porsche, není to Tesla, jako nemá to motory zrychlení, nemá to velkou baterku, ale to zacílení toho auta na městský provoz si myslím, že by mělo jako dostačovat. Takže prostě za tu cenu se musí něco obětovat. A uvidíme, jak dopadne ten výsledek, ale opravdu si myslím, že by to mohlo stát za to a mohlo by to být taková zajímavá jako cílení na masovku toho automobilového průmyslu do měst a malých prostě prostorů a na malý ježdění. No a tady teda musím říct, že se docela probrala teda Toyota, že konečně to vypadá, že oznámila nějaký jako taky elektromobil.
který vlastně má takový zvláštní označení BZ4X, ale to znamená jako B0, jako 4X bude určitě náhod na všechny 4. A pojďme se na to podívat. Takže tady docela pěkně udělaná reklamka. Ten klasický kliky, ale interiér docela pěkný. Yoke volant začíná být asi, takže vypadá to, že Tesla odpálila nějakou revoluci, že už se automobilky přestanou obávat a nabídnout. A jinak jako designově vypadá jako docela pěkně. Musím říct, že se mi líbí víc než třeba ID4, teda rozhodně. A myslím si, že to docela konkuruje i té Q4, jako designově vypadá fakt docela pěkně a to B0 je jako, že to je below zero emissions, že to má být, jo. Takže Toyota Prey 15 elektrických vozů bude mít brzo, ale pozor, jenom upozorňuji, je to koncept, jo. No pak se nám tady Volkswagen jako neskutečně se rozjel a teď vlastně krátce po sobě, že jo, Audi Q4 e-tron představený, jako musím říct, zase teda velmi povedený, zase teda musím říct, že výrazně hezčí teda než ta ID4, opravdu jako slušný. ID6 Volkswagen představený, ale ten je jenom pro Čínu. Takže tady pozor, to zatím není do Evropy, nevím, jestli jako přijde, ale zatím to bylo jenom pro Čínu. No a potom byl představený v Číně koncept Audi A6 e-tron. Ten vypadá jako velmi pěkně a myslím si, že to bude vlastně první vůz, který bude na té nové platformě, kterou vyvíjí ta úplně nová divize, vlastně té Audiny. Která se mimochodem, myslím, taky jmenuje Artemis, jestli se nepletu, o čem si budeme dneska povídat, takový malej oslý můstek. Takže já na tohle to asi udělám separátní krátký videíčko, kde okomentuju jako to jejich video, protože to bylo jako moc hezký, no, ten koncept. No a pak tady máme jako zprávu, která s tím souvisí, velice zajímavá, a to je, že Herbert Diess vypadá, měl původně jít do Tesly. Elon Musk se ho snažil dostat do Tesly právě když on v podstatě nebo jakoby byl v jednání s Volkswagenem, kde nakonec teda skončil. Takže nakonec to nepodepsal s Teslou, ale to je ten důvod, proč oni se takhle znají a proč v podstatě se takhle stýkají. Teda teď už je to jasný, co je vlastně zatím. Ale tady je takový zajímavý vlastně jako to, co jsme si tady už taky říkali, že ten Herbert Diess, že jo, požádal to vedení, vlastně ty stakeholdery, že jo, Volkswagenu o prodloužení kontraktu do roku 2030, protože chce udělat velký změny, nebo plánuje dělat velký změny. A tomu nevyšlo, že jo, neprodloužili mu ten kontrakt a bude mu končit 2023. Tak je tady malá otázka, jestli náhodou nejedná taky s tím Elonem, že by to na podruhý jako vyšlo, což by teda bylo zajímavý a myslím si, že pro Volkswagen je úplně dobrý. A ono jako ve finále proč ne, protože Elon Musk, že jo, několikrát sám o sobě říká, že je jako inženýr a že v podstatě si založil firmu jenom proto, že aby on tu firmu vlastnil, tak si může dělat, co chce jako inženýr, že má volný ruce jako inženýr, že to je ten důvod vlastně, proč si jako udělal firmy, aby mu do toho nikdo nekecal a neříkal, co má dělat. Což mimochodem zase oslý můstek na to téma, který máme dneska, SpaceX, kde právě Elon Musk je CTO, to znamená v SpaceX je hlavní šéf inženýr a není šéfem CEO. To je žena, o který se budeme dneska taky povídat, takže to je, jako není to úplně výjimečný, nebo není to, jak bych to řekl, není to nepravděpodobný, tak není to nepravděpodobný, že by se tohle nestalo a naopak s tím, jak je tlak vlastně, nebo jak Musk teď přitlačuje na to, že chce vlastně SpaceX, že ho dostat na ten Mars,
přesunul vlastně i vedení Tesly do Texasu, aby byl blíž vlastně tomu SpaceX týmu. Takže dávalo by to všechno smysl, i ten rok 2023 by dával taky smysl, protože to už by měly být rozjetý ty linky na Roadrunner a tak dál a už hlavně bude v podstatě ten měsíční přistání, už bude blízko, takže všechno by to do sebe zapadávalo, bylo by to zajímavý. Schválně by mě zajímal váš názor, co vy se o tom myslíte. No, takže to bylo v rychlosti teda pár věcí na reportáže. Koukám, že zatím žádný body od vás, takže můžeme jít dál. Takže jdeme na Tesla News. Tady dneska slavíme Elon Musk Day. Kdybyste nevěděli proč, tak vychází to z tohohle tweetu, který byl v roce 2018, kde on říkal, že má zajištěné financování a že Teslu zprivatizuje za $420 za akci, že fondy má zabezpečený. Když se podíváme na ten den na Yahoo, tak vidíte, že maximální byl za $77, takže v tu dobu tohleto tweetnout bylo opravdu šílenost. Jo. Nicméně ten datum teda je, nebo dneska je to proto, protože Američani, že ho píšou nejdřív měsíc a pak den, takže vlastně dneska je jako 4.20, takže jako 420, to je ten tweet od toho Muska, proto ta komunita kolem Muska tohle tomu dnešnímu dni říká jako Elon Musk Day. A mimochodem vlastně v dnešním měřítku, když se na to podíváme z pohledu akcí dneska, že jo, protože dneska jsou vlastně už půlený těma pěti, což předtím nebyly, tak vlastně těch 420 by z pohledu dnešních peněz bylo $84. Jo. Takže dneska ta Tesla je něco kolem 700, tak to je skoro 10x tolik, co bylo tenkrát a vlastně tenkrát to všichni brali, jakože to je totální šílenost. Gigafactory Texas, tak to jste asi zaznamenali, že jo, ty, co hodně sledujete dění kolem Tesly, že Musk se tam projel se svým Cybertruckem, a byl tam vidět, byla příležitost ho vyfotit za dne, protože že když bylo tenkrát uvedení Cybertrucku, tak byla noc a nebylo možné ho prohlídnout nějak pořádně. Takže tohle je vypadá to, že jeden jediný zatím jako jezdící prototyp, proto tam má taky ty kliky, že jo, je ještě pořád ten větší, teda než ten, co by měl být, že jo, kde bylo řečeno, že by neměl mít kliky. Tady je trošku líp vidět ten interiér, protože taky, že jo, tenkrát, jak byla tma, tak to strašně blbě bylo vidět. Tak je tady vidět, že ty sedačky minimálně z boku jsou Alcantara. I ten yoke volant, že má vlastně úchyty, to vypadá Alcantarový. Je trošku jiný teda než v tom S-ku a zajímavý je teda ta prostřední sedačka, která je zároveň opěrka na taky držáky na napití, že jo, a zároveň se to dá potom zvednout jako sedačku a dobrý je, že vidět taky na dveře, kde jsou vidět úchyty a taky malinko nějaký prostor na to tam něco dá dovnitř, ale moc velká hitparáda to není evidentně. A je taky vidět ve prostředku nějaký jekl, prostě nějaký železnej, tak tam to asi evidentně ještě není úplně jako ten finální produkt, že také to tam podle mě asi vypadat nebude. No a na tom boku, z boku jsou vidět opravdu ty ultra kola, teda ty jsou fakt hustý, to vypadá fakt super, úplně přesně, kdyby to bylo na Mars dělaný a světla taky dobrý teda, no. V Berlíně tam pokračujou, Tesla už může začít s budováním vodovodní sítě, s Tesla.com říká, a může teda postupovat dál, vlastně v té výstavbě získala licenci nebo povolení od státu na pokračování, takže to vypadá dobře. Další zajímavá věc je, že zaregistrovala pojištění, pojistnou, jako, nebo pojišťovací firmu zaregistrovala Tesla v Německu, s adresou v Gigafactory Berlin, což je taky docela důležitá informace, protože tím pádem bude v Evropské unii a tím pádem si myslím, že by mohlo být docela pravděpodobný,
že by jsme, nebo minimálně, že by ta západní Evropa získala aspoň ze začátku to pojištění, pak třeba taky někdy se dostane na nás. No a potom jenom takové jako zajímavostka, co jsem taky jako si všimnul, že primátor a starosta Düsseldorfu tak si objednali Tesly. Mimochodem jejich vozový park už má přes 50 jako elektrických vozů v Düsseldorfu a plánují to jako postupně všechno obměnit z nějakých asi 500 vozů, co mají celkově, takže vypadá to dobře. No pak tady máme další takovou zajímavůstku, co mi poslali kluci z teslaček.com, kde Tesla Model 3 se stává králem v Japonsku na okruhách. Je to taky díky Unplugged Performance firmě, která na to dělá upgradey. A tato firma, bavili jsme se o tom tady na kanále už víckrát, bylo to jednou na liveu taky, protože tam byla taková ta bouračka v té cestě do kopce, kdy potom ten Unplugged Performance byl schopen to asi za 2 dny to auto vlastně opravit a uvízt znova do provozu. Tak tady se stalo zajímavá věc, že ta Tesla Model 3 porazila vlastně na té trati Porsche Taycan, který je taky upravený od toho Unplugged Performance. Jo. Takže není to standardní Porsche Taycan, je taky upravený. A je tam zajímavý, že tam psali, že v podstatě to Porsche Taycan jako se drželo se velmi dobře, nebo že bylo možná i o trošku rychlejší než ta trojka, 4 kola, ale 5. kolo prostě začalo ztrácet. Což je zajímavý, že to je přesně, jako že vlastně začalo ztrácet po tom, co je vzdálenost Nürburgringu. Takže to trošičku to vypadá, že vlastně Porsche vyladilo tento auto tak, aby vydrželo 1 kolo Nürburgringu a potom vlastně už začalo ztrácet, začalo se patrně přehřívat baterka nebo cokoliv jiného, ale vlastně už jako ztrácelo na tu trojku. Takže vidíte, že o nějakou minutu dojelo pozdějc. Že tady chybí jedničky předtím, mimochodem tady v tom tweetu, že to bylo jako minuta 24 a minuta 25. Full Self Driving, tady jsme si taky říkali už, myslím, na nějakých předminulých livech, že vlastně Musk oznámil v podstatě odchod od radaru, takže nejenom, že nebude mít LiDAR, ale do budoucna Tesly nebudou mít ani radar, že budou čistě jenom kamerama, to znamená čistě vizí, čistě vizuálním prvkem právě v tom novém buildu, který dělají v té betě, která potom by se měla rolloutovat vlastně do flotily. A za mě to vypadá, že to může být ten důvod, proč se vlastně zdržují ty SKXka, protože možná, že ty už nemají ten radar a tím, že ten package se ještě není připravený na rollout prostě do flotily, tak vlastně to možná kvůli tomu zpožďujou. Tady otázka na to, kdy bude vlastně to tlačítko, že jo, kdy bude stáhnout ta beta, tak píše Musk, že možná, že jako cílej na květen, ale spíš to bude možná červen, ale velmi brzo by mělo být, příští měsíc, to znamená v květnu, to vypadá, že by měly být subskripce na FSDčko, to znamená, že už se nebudou muset kupovat. Tady potom další dotaz na AI Day, to znamená, to je den tak, jak vlastně původně byl ten Autopilot Day, že jo, pak byl Battery Day a potom Musk oznámil, že bude AI Day. Takže tady to vypadá, že by měl být pravděpodobně v červenci. Já osobně si myslím, že by dávalo smysl, kdyby to udělali v příležitosti otevření Berlína. To znamená, že by ten AI Day vlastně byl v Berlíně jako přes den, když se bude otevírat Berlín a pak večer bude ta party, to by jako dávalo smysl, uvidíme. No Tesla akcie, tak zaznamenali jsme propad, že jo, teďkon včera to droplo, bylo to hlavně díky tomu, že byla havárie zaznamenaná vlastně Tesly, kde Tesla hořela, schořeli tam 2 lidi, je kolem toho velký vyšetřování,
A tady Wall Street Journal o tom tady píše, že dva lidi zemřeli v automobilu Tesla a úřady věří, že jako jela bez toho, aniž by kdokoliv seděl v řidičském sedadle. Jo, a teď jenom kde to, že narazila do stromu prostě v poblíž Houstonu. No a tady právě někdo na to odpovídá, na ten tweet, že to nedává smysl, že přece jako Tesla má jako bezpečnostní jako prvky, jakože je tam tlak na sedačce, že jo, to měří, nemůžete se odpoutat, okamžitě se to vypne a tak dál, musíte držet volant, takže jak je to možný, a hlavně ta už samozřejmě všichni začali sledovat, kde to je, a koukali se na Google Maps, to je na poměrně krátký jako trati, která je vlastně mezi barákama, nejsou tam ani jako čáry na silnici, takže Musk tady říká, že jakoby odpovídá tomuhle klukovi na ten tweet, že ty si jenom svým osobním jako průzkumem udělal víc než Wall Street Journal, který mimochodem vlastní Bezos, takže tady máme další napojení na to, o čem si dneska budeme povídat, protože taková menší třenice, by se dalo říct, že je mezi Bezosem a Muskem i ve vesmíru, taky tady. No a že vlastně ty záznamy z toho auta, z toho autopilota říkají, že nebyl zapnutý, a že to auto nemá ani zakoupený jako full self-driving package, a že vlastně i tak standardní autopilot potřebuje vidět čáry, aby vůbec byl možný ho zapnout, a že tady ta ulice žádný čáry nemá. No a tady, nevím, jestli to bylo potom, nebo ten samej den, myslím, že to bylo ten samej den, Tesla vydala takovej ten, to vyjádření, to bezpečnostní vyjádření, který prostě tahá věci z dat, z reálných dat, kde jasně vyjádřila, že je 10x jako nižší šance mít nehodu, než v běžném autě. Mimochodem včera večer jsem měl telefonát od reportéra z Forbesu, který chtěl tady o tom incidentu vědět víc informací, protože o tom píše článek a právě jako vyzídal, jako jak to funguje, jak je to možný a tak dál. A divil se, jako jak je možný, že tady byla tato havárie a že vyšel vlastně tenhle ten článek. A já jsem mu říkal, no to je přece úplně to samý, jako když máte leteckou havárii. Když máte leteckou havárii, taky se o tom všude píše, taky prostě jsou lidi, kteří začnou šílet a řeknou, že už letadlem nikdy v životě nepoletěj, ale přitom jako lítání letadlem je vlastně nejbezpečnější cestování vůbec na světě, jako kromě teda jít pěšky, že jo, samozřejmě. Takže jo, je to prostě velmi regulovaný biznis, velmi kontrolovaný, nehody se tam stanou jednou za prostě miliony kilometrů, což vlastně tady Tesla prokazuje taky. To nejsou žádný bullshity, to není žádný prostě bulvár, jsou to reální tvrdý data, který ta Tesla má z těch automobilů a je schopná je prokázat. Jo? To není prostě, to nejsou emoce, to jsou prostě čistý data. Takže pojďme na otázky. Koukám, že dneska jste nějak ticho, nějak podezřele malá diskuze. Nevím, jestli se mi něco nestalo vlastně v tom. Jo, už tady vidím, jo, tak mi to tady nějak... jo, Honzík ještě píše k těm evidentně k těm reportážím, jasně. No, v těch dveřích Cybertracku asi 1,5 litrovou láhev nedáš. No, otázka je, jestli nejsou jakože jakoby vyndavací, jo. Čekaj, já to možná přepnu zase do fullu. Tak. Incident v USA, kde byla nehoda Tesly, v které hořeli dva lidi po náraze do stromu. No, tak o tom jsme si říkali. No radar, bojím. No, tak uvidíme, no.
No, jako to je divný. Jako já jsem si taky přesně tohleto jako říkal, ale zase jako, že by tam zůstali ty ostatní, že by jako taky neutekli, že by tam nechali se uhořet, to je fakt divný. Jo, vy jste to tady ladili asi to téma. Já bych se chtěl pak Petra zeptat, proč SpaceX vždycky tankuje až těsně před startem, nebylo by lepší natankovat den předem, víc v klidu a rovnou. Jo, tak to, hele, otázky proberem, si tady, to si tady to nechám. Na otázky se dostaneme s Petrem až na konci. Ticho, jsou ještě všichni z šoku z kvality obrazu. Jo, už jsem chat vyřešil, už by to mělo běžet. Doufám teda. Test běží. Cybertruck má kamery, nemá zrcátka. Cybertruck má kamery v těch plastových černých na těch kolech, tak tam má ze zadu kamery a jinak tam má určitě v B sloupkách stejně jako to. To si zase Autoforum smlsne. No, to jsem zvědavý. Přesně. Čepu. OK, takže ještě něco? Jo, tady koukám, že Jirka Vláďa teda už odpovídá. Tak. Takže máme tu hlavní téma, a to je povídání o SpaceX. Petrovi jsem slíbil, že půl hoďky a přesně to plním. Takže proč vlastně si dneska Petra pozývám, proč zrovna dneska a proč zrovna teď, tak to vám řekne tohle video. Astronauti na měsíci. NASA uvádí návrat astronautů v lunárním modulu a mise na Mars. Artemis použije lidský přistávací modul a jako další krok přistání dvou Američanů na měsíci. Důležitost, proč lidé mají znovu přistát na měsíci, je to, že my máme více jak 60 let zkušeností a my si každý kousek té zkušenosti vezmeme sebou spolu s našimi mezinárodními partnery i komerčními partnery. Pracovali jsme poslední rok s třemi partnery, kteří nám pomohou dosáhnout našeho cíle. První krok bude měsíc a ten nám pomůže dostat se na Mars. Ten lidský přistávací modul nám pomůže tam se dostat. Spolupracovali jsme s Dynamixem, s Blue Originem, and Northrop Grumman. In addition, we've also been working with SpaceX. Všichni tři společnosti soutěží o šanci postavit první přistávací modul, který vrátí astronauty na měsíc. This is a very, very exciting time for the human landing system program. They've spent a lot of blood, sweat, and tears over this last couple years. Strávili opravdu hodně krve a potu, aby dosáhli tohoto okamžiku. My jsme opravdu nadšení, že můžeme oznámit, že NASA bude spolupracovat s partnerem SpaceX.
to return us to the moon. Aby s námi spolupracovali pro návrat na měsíc. Jsem opravdu nadšená, že mohu oznámit tuto spolupráci se SpaceX. Gratulace SpaceX týmu. SpaceX návrh, SpaceX návrh Starship nám dodává opravdu obrovský prostor s dvěma hermetickými uzávěry a už předvedla i neřízený nebo jakoby bezpilotní přistání. Takže teď, když jsme vybrali našeho partnera pro další fázi, se musíme ujistit, že budou dostatečný počet testů, než posleme lidskou posádku. Všechno musí fungovat 100% a být připravený na start. Takže náš lidský systém musí být schopen přistát na jakýkoliv místo na měsíci, ale také nám dovolí prozkoumávat technologie, které nám dovolí cestovat dále než měsíc, jako je třeba Mars, anebo i jiné planety. Chtěla bych poděkovat společnostem za skvělou práci poslední rok. I'd like to thank the NASA team because you have definitely risen to this challenge. SpaceX se opravdu postavila této výzvě. And an exciting group of steps. Je to opravdu skvělý krok ve skvělé cestě několika kroků na měsíc a potom do budoucna na Mars, že NASA NASA Artemis. Jdeme na Mars a měsíc. jo, tak já jsem to chtěl takhle. Tak, no a teďkon teda, než jenom začneme, tak bych chtěl poděkovat sponzorům tohodle vysílání, což je úspornejbalík.cz, kde vám umožní poslat jakoukoliv věc po České republice. Dneska objednáte, zítra vyzvednou, pozítří doručej. A další partner je Highbike, který poskytuje opravdu VIP servis, kde máte prodejnu, nabíjecí stanici, servis a testovací trať. A ve chvíli, kdy řeknete, že jste od Tesláčka, tak vám možná prodají kolo, protože dneska jsme se v elektrokolech už dostali do té situace, že musíte mít známý skoro, abyste si ho mohli koupit, protože jsou totálně vyprodaný. Takže to by bylo tohle. A než na to vlítnem, tak bych rád Petra představil takovým, jsem trošku sestřihal videjko z našeho minulého rozhovoru, kde jsem ho vlastně svez s Eskem, který jsem tenkrát měl, takže užijeme si Petra. Petr Melechin, zakladatel webu Elonix.cz, informuje o Elonu Muskovi a jeho firmách. Nejdřív teda to bylo o SpaceX, ale někdy po roce a půl asi, se rozhodli rozšířit to pole působnosti a začali jsme informovat i o Tesle, OpenAI, Boring Company, Neuralink, všechno, no i vlastně o Elonovi jako takovým. A jako projekt pokračuje dobře, no, docela dobrá návštěvnost, redaktoři přibývají. No, tam nemohu To bylo dobrý. Tesla smile. Krásný. No takže vítejte Petra. Doufám, že bude slyšet. Petře, ahoj. Ahoj, slyšíme se? Jo, slyšíme se. Já tě slyším teda, tak doufám, že i ostatní. Já bych mezi tím tady jenom v rychlosti teda poděkoval Jirkovi, děkuju moc, Jirka Foldina, teda borec, tyjo, a taky Vláďovi, je vybrané místo na přistání na měsíci, aha, to asi budeš vědět ty. Mám na to hned odpovídat? Nebo na jo, tom, jo, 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 rovnou to odpověz, tady, když je to super čet. Já myslím, že není ještě, nebo... Jako úplně konkrétně myslím, není, ale přiznám se, že jsem nejsem úplně jistý. Myslím, že chtějí nějak na pólu, ale nevím, jak moc je to finální. Mm-hmm.
Jak si vzpomínáš na to, jak jsme spolu to trošku dováděli v Tesle? jo, to bylo dobrý. No pro mě to bylo vlastně tehdy první jízda v Tesle, no. No, já vím, to jsme se o tom bavili, no, tak super. Takže, kdo jste ještě neviděl, tak určitě doporučím ten rozhovor, protože tam se bavíme víc o Tesle, dneska to bude teda jenom hlavně o tom SpaceX. A v podstatě, já jsem si připravil nějaký otázky a začal bych asi rovnou, já to tady jenom ukážu, tak vyšla tady docela zajímavá knížka, která se jmenuje Liftoff, a v podstatě ono to jakoby souvisí s tím, co jsem tím chtěl začít, a to je vlastně nějaký vůbec trošku jako úvod do toho SpaceX, a tady je právě ta CEO, vlastně Shotwell, že jo, se to čte, tak... No to já tě právě, to jsem připomněl, já jsem tě chtěl opravit, ty jsi na začátku říkal, že Musk není CEO SpaceX, že právě Jim Shotwell je CEO, ale on je jenom COO. Aha. Musk je CEO SpaceX i v Tesle. Ale právě on v Tesle nemá žádného CEO k sobě, takovou pravou prostě parťáka na vysoký úrovni, kdo by se o tu firmu staral, když on tam zrovna není. Jo. Takže v tom má ve SpaceX výhodu právě, že tam má tu Gwynne Shotwell, ale ona není CEO. No. Mm-hmm. Jenom pro ty z vás, kdo nevíte, co ty pojmy znamenají, tak CEO, že Chief Executive Officer, to znamená, to je v podstatě jako generální ředitel, prezident, cokoliv, a COO je vlastně Chief Operations Officer, to znamená, to je v podstatě jakoby druhá ruka, to je hlavní, pravá ruka vlastně jako šéfa firmy. Provozní ředitel. A v podstatě to byl Tim Cook, to mimochodem CEO byl Tim Cook pro Steve'a Jobse. A vlastně potom se přesunul, že jo. Ale člověče, to je zajímavý, protože já jsem jako v nějakých rozhovorech jsem právě zaznamenal, že se nějaký novináři jako ptali Muska, kdo je vlastně jako CTO a že jako, kdo je vlastně šéf technický a že jim jako nedošlo, že to je on, jako že on říkal, že on je jako hlavní inženýr. CTO on je, on je CEO, CTO i CEO ve SpaceX. Aha, jo takhle, tak on je v obojí, OK, tak vidíš, no. A on je CEO, ale právě v Tesle není žádný CEO, takže on je, tam je CEO a tak, on se myslím říká nějak jinak v té Tesle, on tam není jako CTO, ale no, produkt, architekt nebo něco takového, ale jako, myslím, jo. Že oni tam nemají přímo CTO, ale tak tam bych kecal. Ne, vlastně JB Straubel byl CTO. Ale to bylo v Tesle. No, jasný, právě, ale... No, ale a ve SpaceX je on CTO, no. No, on vlastně po tom odchodu toho JB Straubla, tak je tam ten Drew, ale on nemá jako oficiálně zatím titul CTO, má jenom jako... Oni tam na ty tituly obecně v těch Muskových firmách se moc nehraje, jako no, je to... No, jasně, tak teď on je nějaký Tesla King, nebo něco, King of Tesla, nebo... Jo, no... Master King, nebo něco takového. Jo, jak to bylo, počkej. Master of... Ne, Master of Coin byl ten CFO. No a on je nějaký... Techno King. Techno King, jo, Techno King, jo, už to píšou, no. No, no. Abych si měl otevřít ten chat. Takže, ne, to radši, on ti to bude rušit zbytečně, já ti už tak řeknu. Takže ten Liftoff teda, ty si to už přečet? Jo. Jo, to je skvělá knížka, která vyšla teďka na začátku března, zatím jenom v angličtině teda. Napsal ji Erik Berger, což je vlastně redaktor webu Ars Technica, kde píše o vesmíru, vlastně o SpaceX, o NASA a tak. A on vlastně dělal několik let, nebo nevím, kdy přesně začal, ale minimálně 2 roky vlastně on vyspovídával ty zaměstnance SpaceX, který byli v té firmě na začátku, úplně na začátku vzniku té firmy, takže kolem, vlastně po roce 2022, kdy SpaceX vzniklo a když to byla malinká firmička a on je vlastně od nich nazbíral vše možné historky a příběhy a vyprávění prostě z těch prvotních dnů, kdy opravdu v té firmě bylo maximálně pár desítek zaměstnanců třeba. A hlavně to bylo v době, kdy SpaceX vlastně vyvíjelo teprve Falcon 1, což byla malá raketa. A kvůli vlastně určitým problémům nebo konfliktům s americkým letectvem, oni nakonec se rozhodli, že tu raketu budou odpalovat z
atolu uprostřed Pacifiku. Jo. Opravdu je to vlastně snad nejdál od civilizace, co člověk může na světě vůbec být. A vlastně to v tropech někde. A právě ta knížka je primárně o tom, jak vlastně oni, jednak teda jak probíhalo to založení a zároveň potom ty první tři pokusy, nebo první čtyři pokusy o start té rakety, přičemž první tři byly neúspěšný a vlastně potom třetím hrozilo, že, že to vlastně bude znamenat opravdu konec firmy, bankrot a opravdu to bylo napínavý. A celkově to opravdu doporučuji tu knížku všem, všem lidem, který zajímá právě takový to, ten historický kontext a ty příběhy z první ruky o tom, jak to tehdy chodilo ve SpaceX, jak to bylo drsný, kdy vlastně jeden člověk dělal práci pěti lidí a prostě doslova potili krev na tom tropickém ostrově. A opravdu velice zajímavý to je. No ono tady zrovna tady trošku z této části je i v té knížce jako o Maskovi, že jo, kde se popisuje jako všechno, kde se popisuje vlastně od začátku ten PayPal. V té biografii, no, tak tam trošku o tomhle tom taky psali. A ono v podstatě teda ten začátek byl jakoby ten Falcon, že jo, oni jako začali Falconem, je to tak? Falcon 1, to byla vlastně ta raketa první, kterou oni vyvíjeli. To je prostě malá raketa, která byla schopná vyníst, já nevím, pár stovek kilogramů na nízkou běžnou dráhu. Takže to je srovnatelný třeba s dnešním Elektronem, což je raketa jiné firmy. A vlastně na tý si potřebovali vlastně otestovat motory, které vyvinuli a všechny ty software a avioniku a celkově vlastně oni byli neskušená firma s lidma, který často ani neměli zkušenosti s raketama, Musk neměl žádné zkušenosti s raketama. A takže vlastně vyvíjeli ten Falcon 1 a až později, vlastně, když dostali kontrakt od NASA první velký, tak začali vyvíjet, nebo oni už nějakou dobu ho vyvíjeli, ale v podstatě to je motivovalo k tomu, aby se místo toho malého Falconu 1 přeorientovali na ten mnohem větší Falcon 9, který už právě lítá dodnes a je to jedna z nejaktivnějších raket v historii. Má už přes 100 startů teďka, takže má velice spolehlivá raketa. Ale tehdy to byl ten malý Falcon 1. No. Hele, a ten Falcon 1 měl v sobě taky Merlin motor? Jo, akorát vlastně starší generaci. Jakoby. A jenom jeden. Jo, no, jasně. Jeden na prvním stupni a pak byl jiný motor, byl Kestrel, byl na horním stupni. No. Jo. To znamená, že ten Falcon vlastně pod dneska, co je ten Falcon 9, tak to je jakoby nástupce a on vlastně už jako Falcon teda 1 neexistuje. Jo, oni vlastně plánovali původně, že budou právě provozovat ten Falcon 1 relativně prostě dlouho, že budou vynášet malý družice, ale potom, co dostali ten kontrakt od NASA na zásobování Mezinárodní vesmírné stanice, na což potřebovali větší raketu, tak se vlastně rozhodli, že se budou soustředit na ní a v podstatě ten Falcon 1 třikrát selhal, pak jednou úspěšně vynes jenom nějakou maketu a potom měl jeden vlastně úspěšný start opravdu s nákladem pro zákazníka. A potom pátém startu vlastně oni zrušili, dá se říct, ten Falcon 1 a asi rok nebo dva potom poprvé letěl už ten Falcon 9 a Falcon 1 už pak nikdy neletěl, no, protože vlastně oni usoudili, že pro ně je lukrativnější se soustředit na ty větší družice a na to zásobování ISS právě a tak s tím Falconem 9. A ten Falcon Heavy, ten lítá jak často? Falcon Heavy zatím letěl třikrát, přičemž to první byla demonstrační mise, teďka má takovou delší pauzu, ale vlastně letos má letět dvakrát v červenci a pak na podzim, a pak, ale má v podstatě nasmlouvaných dalších asi 8 misí ještě potom různých následujících, řekněme, 5 let, jo, takže si myslím, že v průměru bude startovat tak dvakrát, třikrát ročně, no.
Jak tady, já nevím, jestli to vidíš, to, co tam ukazuju, ale tady je Falcon 9, že 62 no. milionů a ten Falcon Heavy, že 90 milionů a to je jako cena za ten let? To je kolik stojí? To je jo, kolik přesně stojí? Tak, to je vlastně, když já budu mít družici a budu jich chtít vyníst do vesmíru, tak ta standardní cena, jo, ona, ta finální se může lišit, že tam jsou různý případkový služby a tak, ale ta základní cena za Falcon 9 je, za novej Falcon 9 je 62 milionů dolarů a za Falcon Heavy, tam se už nerozlišuje, jestli je novej nebo ne, je 90 milionů. Ale právě pokud v dnešní době vlastně drtivá většina startů už je s raketem, s těma Falconama, který už použitýma. Dřív letěli, takže už jsou použitý a tam za ty je cena jenom 50 milionů dolarů u Falconu 9. A takže... No dobře, ale pořád, jestli to chápu správně, tak ten Falcon 9 ti vynese 22 tun a ten Falcon Heavy 63, jo? To je, je to jako payload, jo? Ten... Jo, ale je to jednak teoretická nosnost a zároveň je to nosnost bez možnosti přistání těch stupňů, jo? Takže pokud to je opravdu ta maximální kapacita těch raket, když nebudou mít nohy, nebudou mít kormidla a vyčerpají všechno palivo jenom na to, aby dostali ten náklad na oběžnou dráhu, ale pak skončili v oceánu. A Falcony už takhle v podstatě nelítají. Ty v 99% případů přistávají ty první stupně a to pak snižuje tu maximální nosnost. Teďka nevím na té stránce, počkej, když se to zvětším, jestli tam je uvedená. No prostě je nižší asi o třetinu ta nosnost, jo, než to, co oni uvádějí na těch stránkách. Jo, ono je to tady jako vidět, tady je potom nějakých 16 tun a 4 tuny jako ty poslední. To já asi to tam nevidím, to asi je ono, no, pod tím, no. Takže... To jsou ty hodnoty vlastně při záchraně, no. No, ale pořád je to o tom, že jo, ty říkáš 50, dobře, tak 50 a 90, tak to vlastně jako 90 není dvakrát tolik, ale pořád prostě 4 a 16, že jo, je 4x tolik. Takže vlastně jako se to brutálně vyplatí, jako ten jako matematický. Falcon Heavy. No, ten Falcon Heavy. No jasně, tam jde o to, že opravdu i ten Falcon 9 vynese, jo, třeba na nízkou běžnou dráhu vynese nějakých 16 tun i s možností záchrany prvního stupně, aby teda bylo možné ho použít znovu. A drtivá většina družic, co existují a co se běžně vynášejí, tak jsou no, mají třeba 7 tun je maximum, to znamená, že jasně. Falcon Heavy v podstatě je opravdu potřeba spíš buď na nějaký extrémně těžký náklady, což ale tam zase pak je problém, že jak ten prostor na té špičce, kam se ukládá ten náklad, ta družice, je omezený. Jo? To znamená, že jo, jak vidíš, vlastně ten Falcon 9, Falcon Heavy má tu špičku stejně velkou, to kam se dává ten náklad. To znamená, že i když unese 3x víc, tak vejde se, musí za to vejít do stejného prostoru, což někdy bývá problém, že... Jo, jasně, no. Jo, ale zároveň pak Falcon Heavy se je vhodný pro mise, který letí třeba mimo Zemi, jo, právě na měsíc něco vyslat, nebo do meziplanetárního prostoru, nebo směrem k Marsu, že tam je potřeba víc té energie a tam pak Falcon 9 by nebyl schopný vyslat třeba nic, nebo jenom velmi málo nákladu, zatímco Falcon Heavy tam využije ten zvýšený výkon, a je schopný vyslat několik tun prostě třeba právě k měsíci nebo Marsu. Takže on ten Falcon Heavy je teda schopný jako doletět až jako na měsíc, jo? No, dokáže urychlit ten náklad natolik, aby ten náklad doletěl až k měsíci nebo k Marsu. Teď v podstatě ten... teď vlastně to je jeden z kontraktů, co SpaceX teďka má, je, že bude zásobovat budoucí stanici NASA, která bude obíhat kolem měsíce. A vlastně oni potřebují tam dopravovat zásoby a to právě bude tam vozit SpaceX pomocí Falconu Heavy. Že vlastně upravená varianta lodi Dragon naplněná nákladem vlastně pomocí Falconu Heavy tam vyšlou k té stanici. Falcon 9 by nebyl schopný tam dopravit nějak rozumný množství nákladů. Jo, no já jsem totiž myslel, že na to bude ta Starship, jako na tyhle ty...
No, tak jestli chceš, můžem teda mluvit o tom teďka aktuálním kontraktu. No, já jenom teda tady ještě jestli teda na to chceš navázat. No, já přepnu na tu Starship a spíš jenom teda řekni ten, ten jakoby, jaký je teda, nebo jak je to teda myšlený, jako ten rozdíl mezi tím Falcon Heavy a Starship, že to, co mi popisuješ, tak vypadá, že to trošku konfliktuje, nebo? Ne, tam jde o to, Starship je teda budoucí raketa SpaceX, kterou ta firma teďka vyvíjí, ale ještě aktivně nelítá. Není možný si nechat touhle raketou vyníst něco na oběžnou dráhu nebo kamkoliv. Takže je vlastně zatím ve vývoji, ale je navržená už tak, aby byla jednak teda kompletně znovu použitelná. To znamená, že tady vlastně na té fotce, co ukazuješ, obě ty části, které se oddělejí při tom letu na oběžnou dráhu, tak obě potom po dokončení té mise přistanou a je možný je použít znova. Zatímco u těch Falconů, co jsme se o nich bavili před chvílí, tam se vždycky zachraňuje jenom ta spodní část. Ten horní stupeň, ten vypustí tu družici, ale pak už schoří v atmosféře sám a vrací se právě jenom ta spodní část. Takže právě to je hlavní rozdíl u té Starship, že ta bude celá bude používat opakovaně. No a ještě ten Falcon má nějakou tu, že jo, jako vyskořápku, která... Jo, ten kryt, jo, to je pravda. To je vlastně další část, co jde použít u těch Falconů, u těch misí, který mají ten takzvaný aerodynamický kryt, kde právě, který je na té špičce té rakety a kde je schovaná vlastně ta družice, kterou ta raketa vynáší, tak ten se běžně odhodí, se odpojí prostě, jakmile ta raketa vyletí dostatečně vysoko nad atmosféru a prostě skončí to v oceánu, ale ty kryty jsou pěkně drahý a trvá pěkně dlouho je vyrobit a SpaceX jich potřebuje desítky ročně. A tak prostě už před řadou let usoudili, že by bylo dobrý jako je taky používat opakovaně, stejně jako ty první stupně. A oni to nějak opravdu chytají do nějakých sítí, ne? Nebo co? To byl původní vlastně plán. Oni vlastně v roce 2018 si pořídili loď právě přesně vybavenou obří sítí, do který pak ty kryty, potom co vlastně oni se odpojí od té rakety a potom se vlastně vrátí do atmosféry a otevřou vlastně řiditelný padák a pomocí toho padáku se snažili je nasměrovat do té sítě na té lodi. A protože samozřejmě oni nechtěli, aby přistávali do vody, do moře ty kryty, protože prostě ten kontakt s tou morskou vodou není dobrý, je to korozivní, jo, prostě musí se to pak čistit, mýt, může to poškodit tu elektroniku vevnitř a tak. Takže i ten kryt se může poškodit ve vlnách nebo tak. Takže cílem bylo přistávat v těch sítích, ale vlastně oni teďka to byly tři roky, co s tím začali, s tím chytáním do sítě a i když se jim to povedlo asi 9x asi z 30 pokusů, tak prostě ta úspěšnost nebyla dost velká na to, aby se jim to vyplatilo, nebo respektive zjistili. Prosím tě, ale že... přece ten kryt, jako on má v sobě nějaký motory, nebo jako já tomu ne... On má jenom jednoduchý dusíkový trysky, takový prostě manévrovací, podobně jako mají kosmické lodě. A ty jsou vlastně ale jenom, ty slouží jenom k tomu, aby ten kryt, po tom, co se odpojí od té rakety, aby ho nasměrovali správným jakoby směrem, aby do té atmosféry vstoupil pod správným úhlem, dá se říct, a správnou stranou. A tím ale on, jak je lehkej a velkej, tak vlastně on tak zpomalí jenom o tu atmosféru, že nepotřebuje už žádný motory, aby pak jakoby přistál. Pak už stačí jenom v určitý vejce otevřít ten padák a hotovo. Jo. Což jakoby s raketou nejde, takže raketa potřebuje buď tepelný štít nebo motor, aby právě jakoby se zpomalila, jinak by skořela. Zatímco ten kryt právě jak je velký a lehký, tak to není. No dobře, osvět. Ale pořád, když tam nemají ty motory, tak jako jak pro boha můžou jako na země kouli trefit nějakou prostě síť, jako to nechápu. No tak je to, říkám, je to řiditelný padák, je to takový křídlo, že jo, takže to můžu řídit.
Jo, takhle, takže to není takový ten klasický, jako ten... Ne, kulatý, je to takový ten, jako paragliding, když je prostě. Aha, jo, takhle, takže oni ne, to všechno řídí jako počítač. To všechno řídí počítač. A samozřejmě tam je software a GPS a senzory prostě. Kráso. A ta loď. To je masakr teda. Vlastně ten kryt se snaží přistát do, na nějaký souřadnice nebo na nějaký oblasti menší. A tam čeká ta loď a společně jakoby se snaží se vlastně setkat, dá se říct, v jednom bodě. No, ale to je totální sci-fi, jako prostě něco padá z vesmíru. On to právě Musk takhle říkal, protože vlastně jeden ten kryt stojí asi 3 miliony dolarů. Aha, je takhle. On je obrovský, on je to vlastně z uhlíkových kompozitů a je to velký jako autobus. Autobus by se tam nešel do toho, jakoby do toho krytu. Aha. A právě on říkal, představte si, že z nebe vám padá autobus. Paleta s 3 miliony dolarů. Pokusili byste se jich zachránit. A oni jsou dvě ty palety ještě ke všemu, že? Právě, 2x3 miliony. Takže to byla samozřejmě ta motivace to zachránit. Ale právě, já jsem to nedořekl, 3 roky se pokoušeli chytat. Měli, řekněme, třetinovou nebo 30% úspěšnost. Ale vlastně v průběhu těch let oni zjistili, že ono to teda není úplně potvrzený, ale má se za to, že nějak vylepšili ty kryty, aby byly odolnější vůči tomu kontaktu s tou mořskou vodou. Mm-hmm. Nebo aby bylo prostě snažší, já nevím, pak bomejit nebo prostě nějak renovovat potom přistání do vody. A vlastně zjistili, že je mnohem jednodušší a i přesto možný nebo takhle, je jednodušší nechat je přistát do vody na tom padáku a pak loď je jenom vyloví. A pak je možný je stejně použít znovu, když teda byli v kontaktu s tou vodou. A takže vlastně se rozhodli, že teda se vykašlou na ty sítě a teďka ty kryty už jenom vždycky přistávají do vody, ale ten vyloví, vždycky je vylovějí a drtivou většinu těch krytů, co vylovějí, tak letí znovu. Jasně, no. Ale tak ty kryty letěly už třeba 4x, jakoby, jo, že jeden ten konkrétní kryt už 4 mise má za sebou, takže jakoby, je to úspěšný projekt. Jo. No dobře, tak pojďme teda tím pádem se nějak volně přemístit do toho vlastně hlavního tématu, proč vlastně jsem tě pozvala, to je právě to oznámení, že jo, který bylo teďkon nedávno od NASA, že jo, která řekla, že teda se vrací na měsíc. Já jsem si tady připravil jako video, který teda nebudu pouštět, ale jenom jako si ho tady jako budem postupně posouvat a že bys nám k tomu, nebo že bychom si o tom popovídali, že ty jsi to určitě viděl, to video, že jo, to je asi před rokem vydali vlastně proč chtějí jít na měsíc, že jo, proč se chtějí vracet. A je to vlastně o tom, že v roce 1969 prostě se dostali na měsíc a že se tam chtějí vrátit. Takže proč? Protože když chtějí na Mars, tak vlastně to je, že jo, nějakých 6 měsíců, že jo, cesta, je to nějakých 140, pane bože, milionů mílí, asi to čtu správně, kdežto vlastně, když letějí na měsíc, že jo, tak je to 3 dny, cesta 240 000 mil, takže jako by to je ten důvod, že proto jdou jako zpátky na měsíc, že vlastně jako ta cesta na ten Mars vlastně začíná měsícem, jako jo, jestli to chápu. Jo, jako to je jejich, to je jakoby ta jejich logika, že vlastně cesta na Mars je extrémně náročná, právě částečně kvůli tomu, že to trvá tak dlouho, ale zároveň vlastně od toho se odvíjí pak všechno ostatní, že co se týče bezpečnosti a tak, takže oni vlastně se rozhodli, že než poletějí na Mars, tak si jakoby řadu těch věcí a natrénujou cestama na měsíc a zároveň i vlastně řada těch technologií, co budou potřebovat na pro cesty na Mars, tak vlastně jsou podobný nebo stejný i pro cesty na měsíc, takže vlastně zase to můžou ty technologie prověřit mnohem snáz, když
právě ta cesta tam trvá jenom pár dnů a ne půl roku. No. No a tady teďkon ukazujou takovou kapsli, ve které jsou ty lidi, která ze spoda evidentně, oni tomu říkají Orion, mm-hmm. Orion Crew Modul, tak ten má ze spoda tepelný štít, takže evidentně je to asi připravený, že jo, na ten vstup do atmosféry, 4 lidi se tam vejdou, dokovací port. To vypadá trošku jinak než ten Starship, tak jenom jestli bys to nějak vysvětlil. Jo, jo, tam je potřeba rozlišovat dvě věci, jo, že vlastně NASA vyvíjí raketu a loď, vlastně raketu SLS a loď Orion, právě to je teď, co ukazuješ. Jo, tak počkej, ta raketa, ta tady asi někde bude, teď je tam nějaký servisní modul a pak tomu bude určitě ta raketa, tak jenom... No, no, no. Jo, ještě je tam nějaký launch abort systém, no, nějaký jako... Jasně, no, to jsou všechno součásti jakoby toho systému, ale v podstatě podstatný je, že je to systém, který je teda určený pro dopravu astronautů NASA dál než na oběžnou dráhu Země. Jo? Kde třeba raketoplán, který NASA měla předtím, tak ten dokázal lítat jenom na nízkou oběžnou dráhu. Jo, takže oni říkali, no, my chceme ale na Mars, chceme na Měsíc, takže potřebujeme jinou raketu a jinou loď. A to je právě SLS a ten Orion. Jo, SLS je obrovská raketa. A... No, teď je to tady vidět a je v podstatě stejně velká jako Saturn, nebo o trošku větší než Saturn 5. No. No a ono tam zase o nevíc variant, to, co tam teďka máš ukázaný, je jakoby až vylepšená budoucí varianta, jo, která je jakoby až druhá fáze. To SLS, co mají teďka, bude o něco slabší, ale to je jedno, jako princip je stejný, je to prostě hodně výkonná raketa právě pro cesty na Mars a na Měsíc. A k tomu mají tu kosmickou loď, v které jsou ty astronauti během té cesty. Ale právě jde o to, že oni chtějí na ten Měsíc, ale s tím Orionem to je loď, která je dostane k tomu Měsíci, ale na povrch Měsíce už s ní přistát nejde. Jo? To je jenom určená pro ten pobyt ve vesmíru a pak pro návrat na Zemi. Právě jak se říkal, má tam ten tepelný štít, aby právě bylo možné se vrátit zemskou atmosférou zpátky. Ale proto ona NASA potřebuje někoho, kdo by dostal ty astronauty z toho Orionu na povrch Měsíce, aby tam mohli, že jo, dělat průzkum a experimenty a tak. Jo, to je tady potom vidět v nějaký té další animaci, ale tam jde spíš jako o to, že no, tady ono je to tady teď celý vidět, jak by to mělo probíhat vlastně, že ono to jako vystřelí teda, že odpojí se to a odletí to teda na Měsíc. Využije to asi evidentně gravitaci Země, chápu to správně, že to nejdřív letí kolem Země a pak to letí na Měsíc? No jasně, ono nejdřív se to dostane na oběžnou dráhu Země, no a pak tam se provedou různý kontroly a když teda usoudí, že všechno v pořádku, tak tam se znova zažehnou ty motory a je možný právě vyslat to k tomu Měsíci. No. Hmm. Jinak všechny ty části, co odpadávaly z té rakety, tak právě tam je problém, že skončí na dně oceánu, takže proto je ta raketa extrémně drahá a jeden ten start bude stát asi 1 nebo 2 miliardy dolarů. Jo? Miliardy. A což je prostě, není moc dlouhodobě udržitelný, ale to je debata asi trochu jenom. Ale teď ještě, jak se to blíží k tomu Měsíci, tak se tady najednou objevilo Apollo. To je jako proč se tady, když to bylo předtím Orion? Tak oni tam předpokládám, že tam asi mluví, že srovnávají to, jak se to liší, nebo naopak, v čem to je podobný Apollo. Ale jako ten princip je stejný, prostě přiletí, nebo takhle, Apollo právě mělo ten přistávací modul, jo, to, co tady vidíme, tak vlastně byla loď a zároveň modul, který se pak mohl odpojit a přistát na Měsíci. Ale právě ten přistávací modul NASA nemá teďka a nevyvíjí ho ani. Takže ty astronauti se můžou maximálně obletět ten Měsíc v tom Orionu. Ale samozřejmě NASA chce přistát na tom Měsíci a proto teďka, no, před rokem vyhlásila vlastně výběrový řízení na to, aby někdo pro ní vyvinul ten poslední
díl té skládačky. Jo? Oni jsou schopní se dostat do měsíce, ale potřebují přistát. Takže řekli, no tak nám, že ty velký firmy jako Boeing a různý ty... Lockheed Martin a všechny tady ty dodavatele oslovila, dá se říct, nebo vyzvala k tomu, aby poslali nabídky, návrhy těch systémů, jak by oni byli schopní, co by oni byli schopni vyvinout pro právě přistání astronautů na měsíci. Přičemž ale nepotřebují od nich jakoby raketu, tu mají, oni chtějí jenom ten poslední dílek, jenom dostat z oběžné dráhy měsíce, kam se dostanou v tom Orionu, dostat je na povrch a pak zase zpátky k tomu Orionu, aby se mohli vrátit na Zemi. Ale ten SpaceX přece by jako je zvládnul tam dovíst jako ze Země. Tak ty předbíháš, my jsme ještě nemluvili. Jo, hele, a jenom mimochodem, teď jsem tam teda na nějakém místě, tam, kdo se někdo tady ptal, jo, Vláďa se ptal, kde by měli přistát, a to podle mě tady v tom videu jako ukazujou. Tady je jako modrý tečky, jo, když se podíváš na YouTube, tak bys to měl vidět. Modrý tečky jsou jako vědecké experimenty, hnědý jsou jako nějaký vozítka a červený jsou lidský. Jo, tak tohle jako jenom ukazuje, že je tam prostě plno míst, kde se dá dělat zajímavé věci. Jo, to jsou prostě místa, kde by NASA chtěla něco dělat. Jo, takhle. Ale jak vidíš, hodně jich je na tom jižním pólu, což je, pokud vím, ten cíl právě pro ty první mise s lidma. Jo. No, takže teď tady jde ta animace, kde oni, jak jsem to pochopil, oni to vystřelej a bude to obíhat na nějaký elipsový dráze kolem toho měsíce, poměrně velký, nevím proč. No, ona je taková speciální oběžná dráha, no, taková nezvyklá. Kolem. Ale to už je to, co teďka vidíš, tak to už je zastat, to je ta stanice Gateway právě, kterou jsem zmínil předtím v kontextu Falconu Heavy, že až tam NASA postaví tuhle stanici, ta stanice tam není ještě, tam bude až za 4-5 let, tak tu bude zásobovat Falcon Heavy, ale jelikož je to bude za 5 let, tak je možný, že právě to taky nakonec bude zajišťovat Starship, ale... Ale ta stanice tam ještě není. Zatímco do toho vytopili ty miliardy dolarů. To je normální. Jako. No a tady jenom teďkon se ukazuje v podstatě, co z toho chápu, že to předtím to Apollo, právě protože oni asi letěli jakoby tu blízkou, ne, nějakou oběžnou dráhu, když to ten Artemis tím, že poběží takovou tu velkou, tak bude moct jako sledovat ten měsíc jako po více stopách, chápu to správně? Nebo? No, tam v podstatě oni vybrali tu oběžnou dráhu kolem toho měsíce, právě tu nezvyklou. Jeden z důvodů, proč vybrali takovouhle oběžnou dráhu, po který bude obíhat ta stanice, tak jeden z těch důvodů je právě, že vlastně ta oběžná dráha umožňuje přístup na skoro celý měsíc, jakoby, jo? Že neobíhá jenom právě, řekněme, kolem rovníku, jo. Ale obíhá tak, že v určitých okamžicích je tady je to různýma, různýma částma toho měsíce. Takže je to pak vhodný, když právě chci, jak tam byla předtím ta mapka těch různých míst, kde by NASA chtěla přistát, tak právě kdyby ta stanice obíhala jenom kolem rovníku, tak by nebylo možné se nějak rozumně dostat na všechny ty místa, kam oni chtějí. Jo, a teď je vidět zrovna ta chvíle, kdy jako ona tam obíhá ta stanice, ta gateway teda, a teď přilítá jakože ta Starship, ne, kecám, ten Orion. Tohle je Orion. Tohle ten Orion, no. Jo, takže Orion přilítá jako s těma lidma, jo, z toho, a ten se vlastně takhle připojí. A teď oni vlastně přelezou do té gateway a z gateway potom přelezou do té Starship. Takže tohle je Starship? Jako to, ne. Ty tam mícháš dvě věci dohromady. Tohle je starý video, který ještě nepočítalo se Starship. Tohle je dlouhodobý plán. Jo? To je až postaví tu stanici, která tam bude... Ta stanice není teďka nutná pro tu Starship. Aha. Jo? Ta stanice tam bude až později. Jo? Která jakoby usnadní řadu věcí nebo jakoby bude mít řadu přínosů. Ale v podstatě pro to první přistání lidí na měsíci není nezbytně nutná.
Jo, takže právě, když se vrátím k tomu, že teda NASA nemá jak přistát, jo, ona se teda dostane k tomu měsíci, ta stanice tam nebude, ale řekněme, že teda dostane se na tu běžnou dráhu měsíce v tom Orionu, ale ten Orion tam může jenom obíhat a to je všechno. A pak se vrátit na Zemi, nic jiného teďka nedokáže. A proto oni potřebují teda ten přistávací modul, který nemají, a proto teda hledali firmu, která ji pro ní vyrobí. No a vlastně vybrali tři firmy, SpaceX, Dynetics a Blue Origin, a který navrhli vlastně způsoby, jak teda je možný dostat ty astronauty z toho Orionu na povrch měsíce. No a vlastně Dynetics a Blue Origin navrhli relativně běžný přistávací moduly, právě podobný Apollo, no, jestli lidi asi znají, jak to vypadal, takový ten, vypadal tak pavouk, že, takový to, co přistávalo na tom měsíci během Apolla. Tak vlastně něco takového navrhli ty dvě firmy. A, ale SpaceX, jelikož ta vyvíjí, nebo už předtím, než vůbec vzniklo tady to výběrové řízení, už vyvíjela tu velkou Starship pro svoje účely, protože oni chtějí na Mars, tak usoudili, no ale my to jenom trošku upravíme, to, co stejně vyvíjíme, a to bude taky použít na to, pro to přistání na měsíci. No a vlastně teďka před týdnem, no, minulý týden, NASA teda oznámila, že z těch tří finalistů, z těch tří firm posoudila ty jejich návrhy a došla k závěru, že nejlepší návrh má právě SpaceX, tu Starship, a zároveň to byl i nejlevnější. Což no to právě... jsem zrovna chtěl říct, že on byl prej jako brutálně jako levnější než všichni ty ostatní, nevím teda o kolik, ale... Jako NASA neřekla přesně, ale řekla, že ta Starship od SpaceX byla výrazně levnější než ten návrh Blue Originu, a ten návrh Blue Originu byl zase výrazně levnější než návrh Dynetics. No. To je takže, ale zároveň právě, když se posoudili i ostatní věci, nejenom cena, jakože prostě technická stránka, celkově prostě ten návrh, když NASA posoudila, tak jim vyšla ta Starship jako nejlepší. No, takže by to pak probíhalo tak, že na té raketě SLS, jak jsme viděli předtím tu oranžovou, s tou lodí Orion, by astronauti odstartovali na Zemi. Nebo vlastně, když to přebíhám, to by byl až druhý krok. První krok by byl, že by SpaceX vyslala Starship, upravenou Starship, k měsíci. A tam by obíhala? Nebo to je taky až další krok vlastně, to zase předbíhám. Nejdřív by vyslala na oběžnou dráhu Země. Uh-huh. A tam, ale by neměla žádný palivo, že vlastně všechno palivo spotřebovala na to, aby se dostala na tu oběžnou dráhu Země. Mm-hmm. Takže potom je potřeba, aby krátce potom vystartovali další Starship, který ale budou vlastně fungovat jako tanker, mm-hmm. že vlastně neponesou náklad, nebo neponesou družice, no. Nebo tak, ale ponesou jenom palivo a kyslík. A to vždycky přečerpají do té lunární Starship, která tam bude čekat, mm-hmm. ale jakoby vždycky každému tom tankeru zbyde jenom jakoby nedokáže tam vynést plný nádrže, jo, že vlastně něco, část těch nádrží potřebuje taky, aby se dostala ona na tu oběžnou dráhu. Takže vždycky jim zbyde jenom kus a ten přečerpají do té lunární Starship, ale to se musí opakovat třeba pětkrát, jo, no, neví se přesně kolikrát zatím, ale třeba pětkrát, sedmkrát. Mm-hmm. A tím vlastně oni doplní tu lunární Starship doplna, že budeme prostě mít plný nádrže, což teda taky není úplně jistý, jestli vůbec ji budou potřebovat doplňovat doplna, jo, ale řekněme, že jo, aby měli co největší rezervy. No a pak teda ta už dotankovaná lunární Starship, teda tam nejsou na ní lidi nic, jenom tam nějaký náklad, řekněme, který NASA chce dovíct na měsíc, tak ta teda znova zažehne motory a poletí k měsíci. A tam bude čekat na oběžný dráze měsíce. A teprve, když se teda všechno tohle proběhne dobře, zkontrolují všechno funguje, jak má, všechno je v pořádku, tak ze Země odstartuje ta raketa SLS s tím Orionem, tam budou ty čtyři astronauti.
ty doletějí taky na tu oběžnou dráhu měsíce, tam se spojí s tou Starship, která tam bude čekat, nebo respektive ten Orion, ta úplně jenom ta loď na špičce, se spojí s tou Starship. Dva astronauti přestoupí do Starship, ten Orion se zase odpojí, zůstane na té oběžné dráze měsíce a ta Starship s těma dvouma astronautama, tak to je, tak to je myslím ukázaný teda tady. Jako akorát, že teda to není ta, jako oni se nebudou připojovat teda ke Gateway, ale budou se připojovat vlastně k té Starship. Rovnou k tomu Orionu, no. Jakoby, ale v budoucnu, až tam bude ta stanice, tak to bude, že se všichni budou připojovat k té stanici. Jakoby, no. Ne k sobě přímo, ale právě k té stanici. Že to bude jakoby praktičtější a jedno... Jo, takže tady jak ona pokračuje v oběhu ta stanice, tak tady v tom případě bude pokračovat v oběhu ten Orion. A oni prostě z toho Orionu přesunou tý Starship a sletějí na... Jo, to je v podstatě ono, akorát místo tohohle si představte Starship. No akorát, že tady dojde k velmi vtipný situaci, protože ta Starship bude jako podle mě výrazně větší než ten Orion, že jo? Takže no, tady vlastně je to o tom, že jakoby menší se připojuje k většímu a tam to bude pak obráceně. Jo, no. A ona, ta Starship tam potom teda zůstane? Nebo jak? Jo, ta Starship tam zůstane, protože vlastně, nebo takhle, ona teda veme ty dva astronauty na povrch, ty tam pár dnů stráví prostě výstupama na povrch a experimentama, já nevím, vědu tam budou nějak udělat a všechno možný. A nebo tam začnou stavět základnu, protože ta Starship dokáže přivíst, kromě těch dvou lidí, tam dokáže dopravit až 100 tun nákladu. Což je právě jedna z velkých výhod, proč i vlastně NASA si vybrala ten jejich návrh, protože vlastně to můžou využít k tomu tam dopravit vlastně věci, které tam se můžou hodit do budoucna. Zatímco ty ostatní návrhy by tam sotva dopravili ty dva astronauty, a ještě jakoby s vypětím všech sil a nic dalšího. A, no a po těch pár dnech by se ty astronauti zase v té Starship by odstartovali z povrchu, vrátili by se na tu běžnou dráhu měsíce, tam by se opět spojili s tím Orionem, který tam celou dobu obíhal, a všichni by zase přestoupili zpátky do Orionu a ten Orion by odletěl zpátky na Zemi, kde by právě díky tomu tepelnému štítu mohl se vrátit do atmosféry a na padácích přistane do vody. No, a ta Starship už zůstane někde na tom měsíci, protože ta nebude mít teplný štít a nebude mít křídla nebo ty aerodynamické klapky, které by potřebovala pro návrat na Zemi do atmosféry. No. Jo, takhle. No a tak ono teoreticky přece ta Starship může sloužit jako ta Gateway, ne? Jako v podstatě. Jako ne jako Gateway, ale jako Starship teoreticky může fungovat jako nějaká dočasná stanice. Jakoby, no. Jo, je tak velká, že samozřejmě když ji nechám na oběžný dráze, tak tam nějakou dobu vydrží. Jo, třeba NASA uvádí, že vlastně ta Starship dokáže na té oběžný dráze měsíce čekat až 100 dnů, než přiletí ten Orion. Jo, když se třeba zdrží start toho SLS z nějakého důvodu, tak ta Starship tam na ty astronauty může čekat až 100 dnů. Takže když tohle zvládne, tak samozřejmě může být těch 100 dnů i prostě ve vesmíru kdekoliv. A samozřejmě během té doby, kdyby na ní byli astronauti v té době, tak je to v podstatě jako kdyby měli stanici. Ale samozřejmě ta Gateway má plno jiných funkcí a účelů, který Jasně. ta Starship by pravděpodobně asi pro NASA jako by nesplnila. Jo, takže stanici to nenahradí, ale samozřejmě máš pravdu, že jakoby je poněkud vtipný, že ta Starship je tak velká a schopná, nebo bude, má být, že samozřejmě SLS a ten Orion by pro vynášení těch astronautů na ten měsíc vůbec nebyl potřeba. Že? Ta Starship samozřejmě může s těma astronautama rovnou odstartovat ze Země, dostat je na ten měsíc, tam s ním přistát, znovu odstartovat a vrátit se na Zemi. To všechno je možný, jenom, nebo má být možný jenom se Starship. Ale samozřejmě tam hraje roli politika, že kdy no, ale, NASA... Ale, jo. No, povídej. No, jenom, že to jako teoreticky to možný je, ale jak by udělali to dotankování, jestli jsem to pochopil správně, tak ona by to jako nedala přece jako najednou, teda, že
že se tam musí dotankovávat. Jo, jo, to orbitální tankování by tam pořád bylo. To by to vlastně proběhlo tak, že... jo, že vlastně ono bude několik variant Starship. Jo. Bude taková nějaká ta základní Starship pro vynášení nákladů. Pak bude ta Starship verze tanker, která právě bude vozit palivo. Pak bude verze pro lidi, což bude třeba ta lunární varianta, ale i pak třeba pro cesty na Mars. Ale pak ještě bude další varianta, která bude v podstatě sloužit jako palivový depo. Jo, takže která bude určená pro skladování paliva a kyslíku na oběžný dráze. To znamená, že to proběhne tak, že tuhle oni tam vynesou jako první na oběžnou dráhu Země jenom. Ta bude prázdná, ale bude uspůsobená pro, jo, nemůže mít třeba nějakou izolaci nebo prostě nějaký systémy pro udržování toho paliva na správných teplotách a tak. A zároveň bude prostě jenom dutá, nebo jakoby nákladový prostor bude uspůsobený pro skladování paliva. A právě ty tankery doplnějí tady tu speciální depo verzi tý Starship. A teprve potom by vyletěla Starship s lidma, který by pak na jeden, který by se připojili k tomu plnému depu už. Tam by se přečerpalo všechno to palivo. A pak by letěla na měsíc. Okay, takže oni by, takže by to nebylo, že by ty lidi tam čekali a pětkrát je tam musela Starship dotankovat, zatímco ty lidi tam čekají, až je dotankují. To by takhle nebylo. Ale nedali by to teda najednou. To mě ale tak mi teda vysvětli, jak je možný, že v těch 60. letech to ty amici najednou dali? Když oni neměli žádný předčerpávání. No tak oni to udělali tak, že měli obrovskou raketu, která jim dodala všechnu tu potřebnou energii a zároveň ale měli extrémně malý a lehký tu loď a ten přistávací modul. Vlastně úplně totální minimum, co šlo, aby teda právě nepotřebovali nic navíc, aby vlastně si vystačili s jedním motorkem potom, který je dostane. Že vlastně, jakmile je ta raketa na začátku, ten Saturn 5 je urychlil na ty potřebné rychlosti, aby se dostali teda k tomu měsíci, tak pak už té energie už není potřeba tolik, aby se teda z toho měsíce dalo vrátit a přistát zpátky na té Zemi. Jo, to už jakoby je minimum energie, takže není potřeba velký motor, velký nádrže. Jo, a tak. Ale ta Starship bude obrovská, to znamená, aby se mohla vrátit, tak potřebuje nejdřív dočerpat to palivo. No. Mm-hmm. Tak já to tady jenom ještě co tady v té animaci, že jo jasně, a potom jako právě, že zase využijou měsíc jako prak na to, aby se vrátili zpátky a ta gateway tam vlastně zůstává a pak právě se otočí tím tepelným štítem a přistane vlastně ten Orion. Tohle už je ten návrat. No. To by vlastně probíhalo stejně i teďka. Jako by, no. Že vlastně... No ale zase, jako pokud by teda zůstali u toho Orionu, že jo, který jako ten Starship, že jo, to je to, co si jako trénujou, to je to přistávání jakoby na břicho, jako jo, nebo jak bych to nazval. No takhle, no, minimálně u těch prvních několika misí právě pro tu NASA to bude takhle, jak jsme to popsali, že se budou vrátit pak v tom Orionu. Ale pak výhledově, samozřejmě ona do té doby SpaceX pravděpodobně dokončí vývoj té Starship, udělá spousty testů, desítky misí, třeba že vynesou družice nebo tak, bez lidí. A vlastně ukážou, že teda ta Starship je funkční a dostatečně spolehlivá. A pak vlastně nastane teda situace, no takže my bychom byli schopní, nebo jako SpaceX řekne, my jsme teda schopní už vozit i lidi ve Starship. No a pak samozřejmě se nabízí, jaký smysl má nějaký spojování se na oběžný dráze měsíce a přestupování, že jo, když to celý může udělat Starship. A hlavně za zlomek ceny, protože jak jsem říkal, jeden start SLS opravdu stojí, když se to vypočítá, bude stát 1 až 2 miliardy dolarů. Zatímco jeden start Starship
Samozřejmě pokud bude fungovat tak, jak má, tak díky té znovu použitelnosti bude stát třeba pár jednotek milionů dolarů. Jo? To znamená o kolik to je řádů levnější. No, to je, setina. No, setina? Jasně. Ne, to je tisícina. Tisícina. No. No počkej, miliardy, no. No, no 2 miliardy versus 2 miliony, řekněme, takže No, tisícina, no. To je fakt, to je promile, no. Přesně tak, takže pak to je hustý, no. Politika, nepolitika prostě opravdu si myslím, že nebude udržitelný, aby NASA nadále provozovala tu svoji raketu a ta prostě půjde do důchodu a bude se, a přejde se na Starship. A říkám, za předpokladu, že se jí povede vyvinout a splní předpoklad. To bude dobrý předčasný důchod, ty. No. Hele, já se tady, jestli jsou nějaké otázky k tomu měsíci, se jenom podívám. Jo, tady to je ještě v tomu. Jo, tady je nějaký... Není to, že se vykašlali na Falcon 1 zpětně viděno chyba? Mohli by vyžrat trh, co teď bere Electron, Rocket 3 a Launcher 1? Jo, to je dobrá otázka. Tam vlastně jde o to, že ten v té době, kdy oni měli ten Falcon 1, což bylo před 13, 12 lety, tak ještě ten trh nedozrál do té dnešní situace, kdy opravdu jsou populární ty CubeSaty, jakoby obrovský pokrok v miniaturizaci, kdy prostě se stavějí, budou se konstelace satelitní, které jsou tvořeny opravdu malejma satelitama, to jsou prostě satelity velký jako mikrovlnka nebo pračka nebo tak, což je málo, to jakoby v tomhle oboru je to malý, jo, ty družice, co vynáší Falcon 9, to je prostě jako autobus velký, třeba, jo. Ale právě v té době, kdy oni se dělali tohle rozhodnutí ohledně Falconu 1, tak tyhle satelity ještě moc jakoby, nebo nebyly tak populární, jo, existovaly samozřejmě malý satelity, ale ten trh ještě nebyl moc velký a lukrativnější pro ně bylo soustředit se na ty velký družice. Ale samozřejmě teďka právě je už doba, kdy naopak ty velký družice jsou spíš na ústupu a nebo minimálně početně jsou v menšině a jsou stále populárnější ty malý družice. Ostatně i SpaceX má Starlink svůj, což jsou taky jakoby malý družice, akorát jich je strašně moc. A takže právě proto v dnešní době nacházejí úspěch i malý rakety, které jsou vlastně velikostně řádově stejný jako Falcon 1, právě jako Electron, nebo je řada dalších firm, které pracují na podobně velkých raketách. A ty právě najdou zákazníky, protože je spousta firm, co potřebuje vynášet malý satelity a třeba Falcon 9, který i když je velmi levnej vlastně ve své kategorii, tak pro malý satelit je moc drahý. Ale neřekl bych, že je to chyba, že zrušili Falcon 1, protože i kdyby teda věděli, že časem budou zase populární ty malý satelity, tak stejně asi SpaceX to vyřešil docela fikaně, že oni vlastně zavedli, tak asi před rokem spustili službu, kdy aby právě vyšli vstříc těm stále populárnějším malým satelitům, který jsou ale, pro který je ta jejich raketa moc velká, tak oni dělají to, že nabízejí vlastně taxi službu, kdy vezmou 100 různých víc malých družic. Jasně, jasně. A ty vynesou najednou. Jo, a jakoby... A tam ta cena musí být úplně jako frakce. A je to strašně levný jakoby pro ty lidi, jo, že jasně. Třeba ten Elektron, který vynese jednu malou družici, řekněme, nebo jednu, dvě, tři, řekněme, tak stojí asi 6 milionů dolarů. Ale když si ten samý náklad, když si někdo nechá vynést tady v rámci té taxislužby, tak to stojí třeba jenom i 1 milion dolarů. Takže to je jako velký rozdíl. Jako samozřejmě tam pak je debata, nebo jakoby dá se argumentovat, jsou to dobrý argumenty, že mít vyhrazenou raketu jenom pro sebe, která poletí, kdy chci, kam chci, jasně. Tak, má to jako své výhody, jo? No a tak prostě všechno má své pro a proti, no, chápu, no. Tak, no. Ale v podstatě není to tak, že by SpaceX přišlo o ten trh malých satelitů, protože oni si poradili tak, že vlastně dělají tady ty hromadný starty. Takže jakoby
kdyby teďka měli Falcon 1, tak by jim byl, by jim byl k ničemu, protože by se vlastně jenom konkurovali se sami sobě v tom samém oboru a jenom trošku jinou službu by nabízeli, jakoby, no, v podstatě, no, takže myslím si, že by to bylo zbytečný, no. Hele, tady Peter píše, že Slovensko má zastoupení v simulované misi na Mars, volá se Michaela Musilová a dokonce má šanci na let okolo měsíce a k její, no, takže držte palce. No to je vlastně, to se týká tý Starship, no, že vlastně v roce 2023 SpaceX plánuje vyslat Starship kolem měsíce, ne pro NASA, ale vysloveně pro sebe, vlastní misi s lidma. Jo? Takže vlastně jeden japonský podnikatel, miliardář, jo, takhle. Si zaplatil let na, vlastně koupil si Starship, dá se říct, koupil si let na Starship za nějaký těžký prachy, opravdu jako za hodně, že vlastně že to vlastně pak posloužilo i jako investice do vývoje té rakety, dá se říct. A vlastně koupil si takhle ten let a teďka vybírá, vlastně probíhá soutěž o to, kdo s ním poletí kolem toho měsíce v té Starship v tom roce 2023. A právě mohl se kdokoliv tam přihlásit. Bylo to nějak do konce března, myslím, nebo do půlky března, nevím, co takového, se dalo tam přihlásit. A právě se mu říká ten Peter, že nějaká Slovenka se tam přihlásila, že má šanci, jakoby, nebo že se dostala už do toho dalšího kola nějakého, do toho užšího výběru, kde už je třeba, jak nevím, asi třeba 1000 lidí nebo tak, s tím, že pak vyberou asi 7 lidí nebo něco takového. Celkem jich tam poletí asi 10-12, no, na tý misi, ale vlastně už to už bude ta Starship, která vlastně plnohodnotná Starship, která už ze země odstartuje s těma lidma. Nebude teda probíhat dotankování, bude? Ne, nebude, si myslím. Já myslím, že není potřeba. Ale jde o to, že pak oni obletí měsíc a vlastně přistanou zpátky na Zemi, takže tam pak právě budou dělat ten, jak jsi zmiňoval, ten přistávací manévr, který oni teďka testujou. Jo. Jasný, to. Hele, tady Vítek se ptá, co vyneslo masku Roadster do vesmíru, to mi chodem zajímá i mě, to jsem se taky chtěl zeptat. A třeba nějaká zajímavost k tomu, SpaceX moc nesleduju, takže jo. To v podstatě moc nevím. No tohle, mně se na tomhle líbí to, že jde vidět, jak úspěšný ten start tehdy byl z hlediska PR, jo, že byl opravdu skoro každý ví, že Musk vynes Roadster do vesmíru. Souhlas. I lidi, kteří to nesledujou. Ano, marketingově vynikající tah, no. Ještě si tam udělal ten forex, že tam dal nějakého toho kosmonauta na tu palubní desku, že jo, to mi přijde úplně totálně. Tam právě bylo víc těch vtipků, no, se pokusím vzpomenout. Každopádně byl to Falcon Heavy, vlastně první úplně ta první mise Falconu Heavy, která je běžně... No, takže to byl to Heavy, já jsem si říkal, že to bylo Falcon Heavy. Protože vlastně u každý nový rakety je velmi riskantní ten první start, takže většinou se tam jako málo kdy se tam rovnou dává nějaký náklad pro nějakého zákazníka, že tam hrozí, že o ten náklad se přijde. Takže ale Musk by přišlo trapný tam dát. No, on říkal, že se tam běžně dává blok betonu a že přesně, no. No, on se vlastně dává takzvaný hmotnostní simulátor, jo, že vlastně dají tam něco, co je tak těžký, jako kdyby tam byla ta družice nějaká běžná, aby to naletělo úplně prázdný, protože to pak zase by neodpovídalo reálnému startu. Jasně. Tak ale právě to tomu přišlo nudný, tak si řekl, že tam, nebo někdo mu navrhnul, že ať tam pošle svoji Teslu. No ale bylo tam jako plno právě takových vtípků, vlastně v tom autě byl jakože astronaut ve skafandru SpaceX, který teďka ty skafandry používají astronauti, co lítají v Crew Dragonu. Vlastně zrovna teďka pozejtří
4 astronauti NASA tady v těch skafandrech poletějí na ISS, Crew Dragonu. A dál tam pak bylo, byla tam třeba narážka na stopařova průvodce po galaxii, že tam bylo Don't Panic na palubní desce, pak tam bylo Angličák, Tesla Roadster tam někde byl na palubce. Pak tam no, byli... Ale i ten Angličák měl v sobě toho kosmonauta. Jo, jo, on to měl na palubní desce a on právě nás říkal, že až to jednou najdou ufoni, tak si budou říkat, co tohle to je za magorénu, že tady mají prostě jako týpka, který jako simuluje, že tady sedí a má tam další malýho simulátora, který taky to simuluje. To bylo takový Teslaception, no. A jako těch vtípků a těch jakoby skrytých věcí tam bylo víc, jo. Tam byla tam taková deska s vyrytejma jménama všech těch zaměstnanců snad a pak tam byla nějaká deska nebo jakoby nějaký sklíčko speciální, na kterém bylo vyrytý nějakou speciální laserovou metodou. Tam byly uloženy nějaký knížky, už nevím, jestli snad nějaký Asimov a takovýhle věci. Ale tam to bylo jakoby víc, no, s tím, že teda ta raketa to vynesla na oběžnou dráhu, která obíhá vlastně mezi Zemí a Marsem, jako by dá se říct, no, že vlastně obíhá. Takže se vždycky jednou za čas se přiblíží k Zemi a jednou za čas se přiblíží k Marsu na, jo, já nevím, jako miliony kilometrů, ale i tak relativně blízko. Hele, není to to místo, kde se spekulovalo, jestli nebyla jako další planeta? Nebo to je až za Marsem? Ne, to je až dál, někde daleko. Ale to pokud vím, tak teďka zrovna se zase objevil nějaký výzkum, že to vypadá, že teda žádná skrytá planeta tam asi není. Ale a určitě tohle moc nesleduju, takže nejsem jistý, co je, jaký je konsenzus momentálně, ale... Je to taková zajímavá teorie, dá se říct, no, kterou zatím není schopný nikdo pořádně vyvrátit ani potvrdit, no, jestli tam teda opravdu něco je nebo není. Jo, no já jsem myslel, já jsem někde, jako v nějakém dokumentu jsem viděl, že tam někde, a teď nevím, jestli je to mezi Zemí a Marsem, nebo jestli je to dál, že je vlastně, že jsou nějaký trosky, a že to vypadá, že tam byla planeta, která byla zničená, a že je právě jako jedna z teorií je, že vlastně z ní, když to tenkrát se zničilo, tak ten kus vlastně, co odletěl, tak vlastně se stal měsícem, jakože narazil do země, že ho povotočil a tak. Je to možný, já se přiznám, tohle není úplně můj obor, takže to jo, tak nějak jenom spíš jako sleduju tak na půl ucha. Ale tady jenom píše Jirka Hadač, že tam byla Asimova nadace. Jo, taky... no, pamatoval jsem si to dobře. No, že to je jedna z nejoblíbenějších maskových knížek. No. Spolu s tím, se stopařovou průvodcem. Jo, tady jenom to Vítek píše, asi teda, ať jak dává rady, jak to. Když letěli k měsíci, využili jeho gravitaci a cesty zpět k Zemi, jsem přitahovala o mnoho víc než návrat k Zemi trval kratší jako cesta. Jo, to asi odpovídá Petr na to Apollo, asi když tenkrát ty amíci, když se vraceli zpátky, že využili toho, asi baví o těch gravitačních pracích. Toho efektu praku, no, přesně. Jo, asi ono. Vítek se ptá, jestli v tom Roadstru aktualizují software. možná to je důvod, proč tam dává ten Masted Starlink, že jo? aby Roadstr, když se přiblíží, tak aby si stáhnul přes Wi-Fi. Jo, no jako časem chce dát, no, Musk Starlink na kole Marsu, jako no. No, tak to dává jako maximálně smysl. Já jsem právě zrovna minulý týden jsem dělal jako live, kde jsem to nazval jako Maskoverse a kde jsem jako říkal o všech těch maskových firmách a říkal jsem tam právě přesně taky, že to jako směřuje na to, že by tam byl, no, ten Starlink. Hele, a takže když se posunem vlastně teda na tu konkurenci, tak já tady mám jako v mém publiku dost lidí, co se pohybují kolem akcí, hlavně na našem jako patronském Discordu, tam to žije teda akciově hodně.
Takže ta konkurence, že je třeba Virgin Galactic, nebo Virgin teda obecně, že jo, což je, jak on se jmenuje, Bronson, nebo? Branson. Branson, že jo, a teď jako, je to teda konkurence, nebo proč nebyla oslovená vlastně na to, na tu cestu na Marsu, ten Virgin? Na měsíc, myslíš? Na měsíc, no. Takhle, tam to nebylo tak, že by NASA oslovovala konkrétní firmy, ona prostě jenom řekla, my máme zájem, aby nám někdo tohle vyvinul, prostě, že jenom potřebujeme něco, s čím jsme mohli přistát na měsíci. Pokud si myslíte, že to někdo dokážete vyvinout, nějaký řešení, máte nápad, jak to, nějaký návrh, tak se ozvěte. Takže to kdokoliv se mohl ozvat se svým návrhem. Každopádně Virgin Galactic není úplně konkurence SpaceX, nebo je tam jenom velmi malý překryv, protože vlastně Virgin Galactic vlastně se věnuje suborbitálnímu turismu. To znamená, že oni nabízejí krátké lety nad hranici vesmíru. Ale k hranici vesmíru jako. No, oni jako je to na těch 100 kilometrů a pár minut bez tíže, myslím, no. Právě tady v této lodi. Ale jo, klíčový je, že to je suborbitální, to je vlastně jenom skok. Letějí nahoru, chvilku člověk je ve stavu bez tíže a zase spadne dolů, dá se říct, jo, to je celý. Mm-hmm. Zatímco SpaceX lítá na oběžnou dráhu, což je ořád obtížnější úkol jednak. A zároveň, jakmile se dostaneš na běžnou dráhu, tak už tam můžeš zůstat, jak dlouho chceš. Zatímco Virgin Galactic, ať bude dělat, co bude dělat, tak vždycky maximálně jich pár minut jim může nabídnout, protože prostě spadnou dolů, nemají dostatečnou rychlost. Mm-hmm. Jo. Ale jakoby překryv tam určitě je, protože SpaceX vlastně teďka aktuálně vlastně za půl roku plánují první turistickou misi ve své lodi Crew Dragon, kde vlastně opravdu poletí čtveřice lidí, z nichž ani jeden není astronaut, no bývalý astronaut, mm-hmm. jo, nebo prostě trénovaný astronaut. A vlastně Falcon 9 je vynese v tom Crew Dragonu na oběžnou dráhu, kde stráví asi 3 dny. Mm-hmm. Vlastně tam celou dobu budou v tom stavu bez tíže, tý mikrogravitaci, a pak se zase vrátí zpátky na Zem na padácích, klasicky, tak jako to dělají teďka astronauti NASA. Mm-hmm. No a vlastně to je vlastně služba, kterou si může kdokoliv koupit, dá se jíst. Akorát problém je, že tím, že je to ořád náročnější než ty suborbitální skoky, co nabízí Virgin Galactic. Tak to bude i trošku dražší, že jo? Tak to je ty řády dražší. Takže vlastně Virgin Galactic nabízí místo vlastně za těch pár minut bez tíže tady v té lodi, co máš tam na tom obrázku, chce přibližně $250,000. Já mám pocit, že se to nějak ještě bude měnit, až opravdu začnou to prodávat. Nebo respektive zatím jsou jenom rezervace, dá se říct. To je pár bitcoinů, to jo. Ještě nikoho nevynesli. Za 5 jako bitcoinů se tam můžeš podívat. Ale zrovna, jestli... Takže tohle je $250,000 za místo, zatímco v tom Crew Dragonu je to zhruba, se odhaduje, ono jako není přesně známá cena, no, ale tak má se za to, že to je $55 milionů za jedno místo. Takže jo, tak to je 20krát víc. Hmm. Hele, jak to teda je tady s těma... Jaký je mezi nima teda rozdíl? Tady jsem dohledal, teda jsou nějaký dva ty Virginy. Nebo jo, no, chcem ti říct jenom k těm akcím, že zrovna Virgin Galactic teďka mi přijde, že na tom nejsou úplně dobře, protože jednak sám Richard Branson a zároveň nějaký snad spoluzakladatel, všichni teďka prodali strašně moc akcí v tom Virgin Galactic, v té vlastní firmě. Jo. Mm-hmm. Nedlouho potom, teďka asi včera nebo dneska dokonce, možná to bylo, zase ten fond ARK Invest firma, mm-hmm. tam měla, jakoby ona má nějaký vesmírný fond, vede vlastně,
A jedna z těch akcí, kterou tam měli v tom fondu, byl Virgin Galactic. A oni vlastně prodali všechny ty akcie, co oni tam měli z toho Virgin Galactic. Takže jakoby třeba dneska klesla ta hodnota o 10% asi právě důsledkem tady těch. Jako nepřijde mi to jako moc dobrý jako znamení, no. Tam je, že když zakladatelé té firmy prodávají velkou část akcí, co mají. To každopádně. to rozhodně nevěští z dobrýho, no. No a ten Virgin Orbit, to je co? Jo, takže my jsme se teďka bavili o Virgin Galactic, což právě je ten suborbitální turismus, kdy vlastně takový obří letadlo vynese tady tu kosmickou loď v uvozovkách, bych řekl spíš, takový kosmický letadlo. No, to bych řekl taky, kosmické letadlo. Vlastně vynese to do určitý vejšky, odpojí tu loď, ta loď zažehne svůj raketový motor, vystoupá právě nad těch 100 kilometrů, pak tam je chvíli ta bez tíže a pak zase vlastně volným pádem spadne dolů a pak přistane jako letadlo. Mm-hmm. A to je celý, to je vlastně celý koncept té firmy. Nic jiného ona nedělá, nebo mám pocit, že oni... No to je jedno. Ale, a pak je ještě firma Virgin Orbit a to je právě taky právě má společný to jméno, protože tam zase v tom má prsty ten Richard Branson. Ale to už je konkurence SpaceX přímá, protože ta se zabývá vynášením družic a nákladů na oběžnou dráhu, stejně jako rakety SpaceX. Jo, takže prostě, když mám nějakou družici a potřebuji dostat na oběžnou dráhu, tak si můžu vybrat, jestli ji chci nechat vyníst Falconem, Electronem, právě, anebo tou raketou společnosti Virgin Orbit. Což je, ale je to malá raketa, kterou vynese Boeing 747, jí vlastně vynese zase do určitý výšky, v podstatě podobný princip. Od ta raketa se odpojí, zažehne se a vlastně doletí, ale až na oběžnou dráhu, zatímco u Virgin Galactic ty lidi v té lodi jenom nedosáhnou oběžné dráhy. No a, ale jako upřímně nepřijde mi to taky moc jako dobrá firma, ta Virgin Orbit, protože jako je, ty její starty jsou dost drahý, jsou třeba dražší než Electron, která nabízí podobně malou raketu, nebo jakoby raketu s podobnou nosností. Ale zároveň je jakoby o pár let pozadu, nenabízí nic moc navíc. A jako upřímně nevím, jako nevidím tam moc nevěřím, že se jakoby uchytí, no, ta firma. Každopádně Virgin Orbit není na burze, pokud vím. No každopádně, když tě takhle poslouchám, tak asi bych jako do těch akcí úplně nešel, teda no. Do těchhlech asi ne, no. Ale třeba do toho Rocket Lab, což je právě ta firma, co má tu raketu Electron. Mm-hmm. To je vlastně americká firma, která startuje, nebo jako americko-novozélandská firma to je. A startují z Nového Zélandu a mají právě malou raketu, ale za jakoby levnou. Tak a mají hodně zákazníků a dokonce chystají větší raketu a i plánují znovu použitelnost a to. A ty teďka vstupují na burzu. Teďka někdy, jo, takhle, oni tam ještě nejsou. Aha. Ve druhém čtvrtletí, ale už to oznámili, že vlastně, že budou, že tam bude jakoby ta akvizice, ale ten IPO. S tou, právě že ne IPO, ale oni se jenom spojí s tou firmou, s tím SPACem, co už, já nevím, jestli znáš to, SPAC, že už je to jakoby firma, která už je na burze, ale byla založena jenom s tím účelem, aby se spojila s firmou, která není na burze. A tím se ta firma, která nebyla na burze, dostala snadno na burzu. Je to jakoby jednodušší proces než IPO. Aha, je to teďka strašně populární a hodně firm to dělá. Ale právě už to oznámili, už jakoby se ví, jaké mají ten ticker. No vlastně ten kód na té burze. Takže ty akcie se dají koupit. A ty bych řekl, že tam tomu bych věřil, protože jsem i já koupil ty akcie. takže tam si myslím, že je potenciál, ale samozřejmě neberte moje nějaký finanční rady radši. No, na to jsem teda koukal, já jsem myslel, že to je ten Galactic teda, ale každopádně tam to teďkon taky docela jako fluktuovalo, ale rozhodně jsou levnější teda než akcie Tesly. No.
Akcie Tesly nemám, no. Ale do dneška litu, kde jsem je tehdy před 2 rokama koupil. No, to i víc, no. Já, no. Já se pamatuju, když jsem to zvažoval, když byli na $180 před splitem. No, tak. Přesně, přesně. Já taky. Úplně přesně, no. A pak jsem to zvažoval znova přesně před tím, než raketově vystoupali, no, to je jedno. No a teďkon teda na dalšího konkurenta, a tady teda to se pojí k tomu, o čem jsme si povídali jako v té první části, kde jsem jako měl ty novinky, tak jsem tam do toho trošku kousal, a to je Blue Origin, protože to je mistr kopírák Bezos, který se specializuje na kopírování čehokoliv a hlavně sejmutí, no, že jo. Nejenom u raket, no. Nejenom u raket, přesně tak. Myslím, že už to má normálně pojem, že v Americe se tomu říká amazonizace. Aha. No, že... Jsem nevěděl. No, teď zrovna jsem poslouchal na nějakém podcastu, to, kde to bylo, ale slyšel jsem, jak to právě nějaký vlastně finančník říká, jo, už vím, ten Vávra, jasně, jak jsem slyšel ten podcast s tím Vávrou, tak on to tam přesně říká, že vlastně jakmile Amazon oznámí, že jde do nějakého segmentu, do nějakého sektoru, takže je jasný, že ty firmy, které jsou v tom segmentu, takže prostě půjdou dolů, protože ona prostě ten trh zdecimuje, takže a že tam proběhne ta amazonizace. Ale tady, aspoň z mýho, jako tady z tohohle pohledu, laického pohledu, přijde, že amazonizace toho vesmírného programu úplně nějak jako nestartuje zatím, nebo jak to je? No tak on by asi chtěl, aby se to rozjelo, ale moc mu to, nebo jakoby, jde mu to hrozně pomalu nějak, no, proti tomu, jak je agresivní s Amazonem, tak s tím Blue Originem jako jede takový těžký, těžce ležérní tempo, jako no. Protože vlastně Blue Origin je teda, pro ty, kdo nevědějí, firma Jeffa Bezose, kterou založil v roce 2000, takže 2 roky před SpaceX. A v podstatě se stejným, aha, nebo s podobným... Ale vidíš, to jsem nevěděl, no, tyjo. V podstatě s podobným cílem. Jako SpaceX má jako primární cíl umožnit kolonizaci Marsu, zatímco Blue Origin má za cíl, jakoby obecnější cíl, v podstatě zlevnit dopravu do vesmíru, ale to je v podstatě, dá se říct, to samý, jako, protože kolonizace Marsu je možná jenom, pokud se zlevní doprava nákladu do vesmíru, takže je to, jako, v podstatě to jsou podobný cíle. Mm-hmm. Ale říkám, založili to 2 roky před SpaceX, no a podívejte se, že jo, kde SpaceX teďka je. SpaceX má 2 funkční rakety, vyvíjí 3., která bude potenciálně revoluční, vozí lidi už rok na oběžnou dráhu jako jediná soukromá firma na světě a má Starlink, že už v provozu funkční, a oproti tomu Blue Origin má jediný, co má funkční, tak je malá raketa New Shepard, což je ale zase jenom to je vlastně ekvivalent toho Virgin Galacticu, tak jo, že v podstatě je to malá raketa, která v té kabině pár lidí doveze na hranici vesmíru, tam budou chvíli ve stavu bez tíže a pak zase přistanou za pár minut. A nic jiného to není. No, můžou tam být místo lidí nějaký vědecký experimenty pro NASA třeba, který vyžadují nulovou gravitaci. Ale jinak nic jiného to neumí ta raketa. Ale jakoby posloužilo jim to jako... Slouží jim to jako takový stupínek na té cestě k větší orbitální raketě, jo, že vlastně díky tomu mohli si vyzkoušet prostě provozování jakýkoliv rakety, motory otestovali, které jsou, řekněme, můžou mít řadu podobností s těma motorama, co oni vyvíjejí pro tu větší raketu. Každopádně letěli už asi 15krát tady s tou malou raketou, ale ještě pořád, jo, poprvé snad v roce 2015, a pořád, ale ještě se nedostali do fáze, snad příští start má být ten, kdy konečně povezou nějaký lidi, jo, zatím to bylo vždycky bez lidí, jo, protože testovali. Mm-hmm. Testovali padáky, testovali únikový systém, testovali přistávání, testovali, já nevím, cokoliv, z nějaký úpravy.
Jo, ale mě, na tom krásně vidět, že to, co oni testovali přes 15, jakoby v průběhu 15 letů, tak SpaceX s jejich přístupem by to spojili do 3 testů, testovacích letů, prostě během roku, nebo dvou let. A jim to trvá 6 let a no to je jedno. Ale to je jako celkově právě ten rozdíl v tom přístupu, kdy oni opravdu jsou extrémně opatrní, všechno jakoby vyvíjejí tak, aby to měli už perfektní v té době, kdy to poprvé poletí. A proto jsou ale tak pozadu, protože samozřejmě SpaceX, pro ty, kdo sledují tu firmu, tak vědějí, že tam má naopak úplně opačný přístup, kdy oni nehotovou věc, o který vědějí, že není hotová a není perfektní a že pravděpodobně nebude fungovat, tak ji radši odpálí nebo prostě potestujou reálný hardware, když vědí, že to pravděpodobně selže, protože to, co velice, velice rychle pak zjistí, co tam selhalo, co je špatně, co je potřeba vylepšit, na co se zaměřit. Příště už jsou zase o něco dál, zatímco oni, ten Blue Origin opravdu je šnečí tempo. Ale právě teda vyvíjejí i větší raketu, už orbitální, která teda bude konkurovat Falconu Heavy, řekněme, protože to opravdu bude velká silná raketa, která bude mít nosnost srovnatelnou s Falconem Heavy, což je, Falcon Heavy je teďka nejsilnější raketa v současnosti, co lítá. No, Saturn 5 byl silnější, ale ten už nelítá. Jo, takhle, jo, to jsem se zrovna chtěl zeptat, takže ten SLS, a SLS bude silnější než... Bude silnější než Falcon Heavy. Jo. To bude, no. Jo. Z hlediska výkonu, jako by, nebo z hlediska tahu, no. Pak se dá porovnávat nosnost a tak, no. Víc, já se to porovnávám různým způsobem. Každopádně Blue Origin teda vyvíjí New Glenn, což je ta orbitální raketa, ale zase, jak říkám, jako oni, jo, stavějí továrnu, stavějí rampu, nebo takhle, rampu, továrnu už mají, rampu teda nějak dodělávají teďka, ale prostě to, co SpaceX vytrvalo rok, tak jim trvá prostě 5 let, jo, to je šílený. Hele, a nevíš, jak je to jako finančně, jestli ten Blue Origin je jako pod Amazonem, nebo je to taky separátní ne, firma? Je to úplně samostatná firma, ale založil ji Bezos a vlastně ten do ní leje svoje vlastní peníze. Vlastně každý rok prodá akcie Amazonu asi za miliardu dolarů, nebo takhle. To bylo před pár lety, nevím, jak to je teďka, jestli už to nějak, se to nějak změnilo, ten proces, ale vím, že asi před 5 lety, nebo kdy řekl, že prostě bude zhruba miliardu dolarů dávat ročně do toho Blue Originu vlastně z peněz, který má z akcí Amazonu. Mm-hmm. No, takže, protože vlastně ta firma zatím nemá téměř žádný příjmy. Jo, oni ani nevím, jestli už přijímají rezervace na ty turistické lety v té malé raketce, nebo ještě ne. Že z toho by teda mohli mít nějaký peníze. Ucházejí se teda o různý kontrakty, občas dostanou od armády, dostali nějaký peníze, od NASA teďka dostali peníze, protože vlastně ten Blue Origin se přihlásil právě s tím svým landerem, co tam máš na tom obrázku, to je vlastně, s tímhle oni se tam přihlásili a konkurovali vlastně tý Starship pro účely toho přistání na měsíci. A vlastně v tom prvním kole NASA jim dala už asi 600 milionů dolarů na ten prvotní vývoj. Za ten projekt? No, v podstatě za studii. Nebo já nevím, jako já samozřejmě nevím, jak... Krásu, oni, 600 oni, mega, ty za studii. Já myslím, že to nebylo, ono to podle mě nebylo ničím podmíněný, jo. To bylo prostě, jo, my jsme nás vybrali do tohle prvního kola, vy máte tady ten návrh, ten se nám líbí, možná vás, jakoby, že vybereme do příštího kola, tak tady máte peníze a co nejlíp je zužitkujte, aby jsme vás teda vybrali do toho dalšího kola. Ty, ale myslím, že to není nějak podmíněný, jakože... Aby vám ty peníze zůstaly, tak musíte splnit tohle a tohle. To se divím, že někdo neudělal nějaký business model, to je, že se nepřihlásil jen tak do toho, že třeba Okamura se nepřihlásil do toho výběrka. Ale tak samozřejmě, ono se přihlásilo víc firem a oni by pak vybrali jenom 3, kteří dostali ty peníze. Znáš, že nebylo by tak, že by každý návrh dostal peníze, ale museli to projít nějakým sítem. Rozumím. A on jako ten Blue Origin to vyvíjel, nebo v řadu těch technologií pro tady ten lander vyvíjí. Tak vyvíjel už předtím, jakoby, jo, ještě než vůbec věděli, že se s tím budou přihlášovat do tohohle konkrétního výběrového řízení, takže v podstatě spíš šlo o to, že ty peníze, co dostali, tak jim zpětně zaplatili část toho vývoje, který stejně dělali, protože oni vlastně vyvíjeli nějaký motory a různý nádrže, taky věci, které pak oni plánují na nějaké svoje věci používat, takže
Ale je to jakoby sranda, no, že dostali dost peněz na, na... A NASA z toho nezískala v podstatě nic na zpátek. Určitě. No a ty jsi vlastně už to tady i zmínil, ale je to o tom, že oni dělají i nějakou konkurenci, že jo, Starlinku. Mm-hmm. Kupier teda, jo, se to jmenuje. Jako, Kuiper. Jo, Kuiper, to je jako ten pás, jo, Kuiperovej pás, no, který je... No a teď ani nevím, jak... No česky je to asi... Ani nevím, jak se držíš ty česky. Jakoby... Jako anglicky je to Kuiper, no, ale... Jo. No, já se přiznám, že vůbec nevím, jak to je česky. Ale to, co já jsem asi říkal, no, že je to taková kopírka, ten Bezos, tak právě jednak se dá říct, že kopíruje Falcon Heavy, nebo Falcon obecně, protože ta raketa New Glenn, jak jsem říkal, kterou oni vyvíjejí, tak ta má, bude mít právě znovu použitelný první stupeň, který bude přistávat na lodi podobně, jako teďka přistávají ty Falcony. A zároveň právě oznámili pár let po SpaceX, oznámili plán na... Větší verzi. Ne, na, jo, na ten Kuiper právě, že vlastně že SpaceX oznámilo v roce 2015, že vybudují Starlink, což je teda satelitní megakonstelace pro poskytování vysokorychlostního internetu kdekoliv na Zemi. A Bezos skrz Amazon, ne teda skrz Blue Origin, vlastně oznámil téměř stejný plán. O pár let, nevím, jestli o dva roky později, nebo o tři roky později. Jo, takže on to bude dělat pod Amazonem Bezos, jo? Tak přes Amazon, no. S tím, že ale se předpokládá, že až začne Blue Originu lítat ta raketa, právě ten New Glenn, takže asi to bude jedna z hlavních raket, která bude vynášet ty družice pro ten Amazon, pro tu konstelaci. No, takže tam bude tak synergie těchto dvou firm Bezosových. No. No, ale jakoby vedou teďka soudní spory, no, protože SpaceX prostě si dalo žádost, že chtějí část těch satelitů provozovat v jiný vejšce, než co, na co původně dostali povolení. A teďka všechny ty konkurenční firmy, nebo jakoby všechny firmy, které jim Starlink potenciálně konkuruje nebo bude konkurovat, se jakoby teďka to chytají, využívají a apelují jakoby na ten úřad, aby to neschválili, a že jakoby, jo, uvádějí různý důvody, přičemž některý z nich jsou možná legitimní, některý jsou ale zcela jasně jakoby prostě jenom navržený tak, aby prostě jenom jakoby snaží se házet co nejvíc klacků pod nohy SpaceX, aby zdrželi tu firmu, že jo, a nebo oddálili to, kdy začne konkurovat jim, jakoby, že jo, protože Starlink je teďka sice v provozu, ale jenom v podstatě takový beta verzi, protože těch satelitů na běžné dráze ještě není dostatek, aby bylo možné kdekoliv na Zemi mít 100% mít signál 100% času, jakoby. Takže i v těch oblastech, kde už teďka oni nabízejí ten internet přes Starlink, tak jakoby se stává, že jednou, jo, párkrát za den, že prostě na pár vteřin nebo na pár minut vypadne signál, protože prostě to není žádná družice. Mm-hmm. No, ale to se teďka během letoška, už během pár týdnů nebo měsíců se to změní, že už vlastně budou mít dost těch družic, aby mohli mít non-stop pokrytí v určitých oblastech. Hele, a jak je to s polem? Protože tady zrovna dole je vidět, a je to i v popisku videa, myslím, jsem dal docela dobrou stránku, kde je vidět ta konstelace živě. A je tam vidět, že vlastně nejsou pokrytý póly. Tak... To je právě ono, protože vlastně to, co teďka my vidíme, to, co SpaceX buduje, tak jakoby dá se říct taková první fáze. Jo? Oni teďka vynesli asi 1300 družic s tím, že až vynesou 1500 nebo 1600, tak to pokryje právě většinu obydleného světa jakoby 100%. Jo? Že kdekoliv, vlastně mezi 53. rovnoběžkou severní a jižní, vlastně, takže ten pás, když si tam člověk představí kolem země, tak tam bude, ten bude pokrytý 100% už teďka letos, za pár měsíců. Nebo ale pořád ne ty póly. Tak? Ale póly ne, takže když budu na Antarktidě, tak tam si Starlink nechytím. Ale právě proto
SpaceX má povolení na vynesení 12 000 družic a zatím jich má jen 1500. A právě to je jeden z těch účelů těch dalších fází a těch dalších tisíců družic, co plánují vyníst, je pokryt i ty póly. Jakoby, ale ty jsou až... A ty teďka v červenci mají začít vynášet právě družice na takové dráhy, aby už to pokrylo, aby to začalo pokryvat póly. A třeba Aljašku a tak. Jo, a tam je jako problém s tím, že jak se Země točí takhle, takže oni mají jako problém jít jako proti tomu otáčení, jo, nebo... No tam jde o to, každá konkrétní družice se prostě umístí na určitou dráhu a pak obíhá pořád stejně. A jakoby kdyby se měla přesouvat, aby pokryla jinou část, tak to jakoby vyžaduje palivo. A... No to chápu, ale proč teda od začátku... Proč to od začátku jako nerozprostřou prostě jakoby... No protože proč je to v tom pásu? No protože to je pro ně nejefektivnější způsob, jak co nejdřív to spustit pro co nejvíc lidí. Jo, protože jakoby v tom pásu žije 99,9% lidí. Jo, jasně, rozumím. Jasný, no. Ale zároveň pro jejich pokrytí stačí 1500 družic. Jenom, jo. Zatímco kdyby chtěli... hned od začátku póly pokrývat, tak by museli zvolit jiný dráhy a vlastně trvalo by díl, než by pokryli stejné množství lidí, dá se říct. Jo, to jasný, no, tak ono to vlastně dává smysl, no, protože... Ale jako jasný. Je to o tom, jak si to člověk navrhne, protože třeba konkurenční firma OneWeb, ta má tu konstelaci navrženou úplně jinak, takže vlastně už od začátku ty satelity, co vypouštějí, tak jsou na polárních dráhách, takže naopak oni budou mít póly pokrytý jako první. Mm-hmm. Takže je to prostě... On se vlastně odvíjí o toho, jak velkou tu konstelaci člověk má, na jaký zákazníky člověk cílí a jak prostě to člověk si rozvrhne. No. Já se tady zase podívám na dotazy. Pozor, do dalšího kola se dostal i Matěj Poliaček, který pracuje v ESA. A k jeho jméno zadáte do YouTube, uvidíme jeho minutové video, přihlášku. No, takže to je zase další ten uchazeč o to místo na tý Starship, co obletí měsíc v tom roce. Nebo plán je obletět to v roce 2023, ale myslím, že to asi budeme zapozdíš. Tady Tibor píše, že letenka na Virgin bude za chvíli stát jenom 2,5 bitcoinu, tak to úplně nesouvisí s tímhle, ale spíš s bitcoinem. Tak já si myslím, že oni tu cenu zvýšejí, protože oni začínali, to je další, jo, oni vlastně, ta firma už existuje prostě 10 let a přitom, když ji založili, tak už měli hotový to technické řešení pro to, co oni potřebovali, ale přesto jim trvá takovou dobu to dostat do fáze, kdy opravdu by mohli začít vozit ty lidi, no, ale tehdy to stálo nějak 200 tisíc dolarů, pak to zdražili na 250 tisíc dolarů a mám pocit, že teďka ty letenky koupovat nejdou, ale nějak teďka brzo to mají spouštět, ten prodej, ale předpokládá se, že to bude dražší než těch 250 tisíc, to bude třeba 300-350 tisíc, nebo co takový, no. Ale i tak je to nejlevnější způsob, jak se dostat do vesmíru, no, pro člověka momentálně. Pokud jakoby vesmír bereme tu hranici, teda 100 kilometrů nad zemí. No. Pokud chci až na oběžnou dráhu a strávit tam den nebo navštívit mezinárodní vesmírnou stanici, tak to musím se SpaceX momentálně, no, nebo v ruském Sojuzu, ale tam to není, nám se asi hůř schánějí lístky, takže. Ale zase dostaneš jako svačinu novičok. Hele, příjmy... Tady Jirka Hadáč píše, příjmy mají na základě dohody s NASA, vynáší v New Shepardu náklady pro NASA. Jo, to je ten New Shepard, to je ta malá raketa Blue Originu, jak jsem říkal, že vlastně už brzo by měli začít vynášet ty lidi, na ty turisty, na těch pár minut bez tíže. No, a jak jsem říkal, no, on Jirka říká, že vlastně ta firma má určitý příjmy za to, že jim na těch testovacích letech toho New Shepardu občas vynesou právě nějaký vědecký experimenty pro NASA, který vyžadují právě ten stav bez tíže. No. Takže z toho mají nějaký peníze, ale to si myslím, že budou velmi malý peníze. Takže jo. Na to, kolik stojí vývoj raket.
A pak tady ještě píše, že vyvinulo a dodává motory pro Vulkan. Jo, to je pravda. A to jsem zapomněl, že to je jeden ze zdrojů příjmů, než jim začnou lítat ty rakety komerčně. A Vulkan je co? Vulkan je raketa společnosti ULA, United Launch Alliance, která teďka má Atlas 5 a Deltu 4 Heavy. A vlastně tím teďka nahradí nová raketa Vulkan a právě ta bude poháněná motorama Blue Origin. Stejnýma motorama, který budou pak pohánět tu velkou raketu New Glenn, co teďka vyvíjejí. Takže to je pravda, že to z toho pár milion dolarů mít budou, no, z prodeje těch motorů. Jo, a tady píše, že jde o sklon oběžné dráhy a vynášeli to proto na sklon 51 stupňů, protože tam žije nejvíc lidí, no. Jo, no a to je to, co jsem říkal, no, že proč to nevynáší na ty póly rovnou, jak je to kvůli tomu, aby pokryli co nejvíc lidí, co nejrychlejší. Jako jo, a tady to vlastně Kamil psal už i minule, že na pólu nemají povolení pozemní stanice, které zatím ty ostatní využívají na pólech, chtějí využívat laserový uplink. Jo, to je další věc, no, že momentálně ty družice nedokážou komunikovat mezi sebou, takže vždycky, když potřebují přeposlat něco z družice na jinou družici, tak to musí jít přes stanici na zemi. Že ta družice něco pošle na zem a to pošle na jinou družici. Mhm. A na pólech ty družice, teda ty stanice momentálně nejsou. A bylo by poněkud neekonomický je tam stavět kvůli pár zákazníkům, co by tam mohli být. Tak vlastně řešením je, že druhá generace těch družic Starlink bude mít laserový spoje a budou moct komunikovat na běžný dráze mezi sebou, takže tím pádem si pak můžou předávat ty data mezi sebou, aniž by museli být v dosahu stanice na zemi. Jasně. Kuiperův pás to voláme. Kuiper, no normálně. Kuiperův, no. A to jsem... Jestli tam je nějaká počeštěná verze toho jméno. A já jsem, myslím, že jsem to i řekl, ale... Jsem se právě zalek, jestli tam není nějaký chyták. Jo. Kdyby to člověk, to takovouhle věc, já to jenom čtu, víš, když to vidím česky, tak jenom to čtu a pak nevím, jak to vyslovuje. No hlavně ty to i píšeš, že jo, ty prostě to přepisuješ do článku, že jo, no, takže... Tohle ne, no, zrovna, ale... Tibore, díky za super chat. Kdy bude vynesená Škoda do vesmíru, se ptá. Za mě ideálně všetky. Evidentně není úplně fanoušek. No, já si myslím, až začne lítat Starship, tak opravdu pokud splní ty předpoklady, jaký pro ně SpaceX má, tak bude opravdu tak levná, že bude dosažitelný třeba pro, aby si opravdu Škodovka jako marketingový PR stunt zaplatila vynesení Škodovek do vesmíru, protože to bude stát pár milionů korun, řekněme, no pár stovek milionů korun, což není až tak hrozný. Může se spojit, celý Volkswagen to může udělat, aby naplnili celou Starship. Autama pošlou to na kam chtěj. Jasný, no. Vláďo, díky. Ale do té doby ne, no, do té doby, co Škodovka asi nezaplatí. Jo, tady Martin taky díky za superchat a připomíná, já jsem to teda chtěl nechat úplně na závěr, ale je dobrý to tady připomenout znova, že příští týden bude earnings call od Tesly v pondělí a já to budu zase se pokoušet naživo překládat, takže jste zvaný samozřejmě. To pak musím na to nějak upozornit na Facebook. No tady někdo, Peter, prosím vás, máte někdo Teslu, tak těch je tady spousta a má nějakou otázku ohledně nehody a tak je potřeba napsat tu otázku, protože jinak se k tomu nedobře jdem. Tak třeba mu tam odpověděl někdo. Jo. Tak já tady ještě koukám, co tady ještě někdo píše. Ale vypadá to, jo, tady už taky píšou Kuiperův pás. Přistání na lodi mají patentovaný. Teď asi myslí koho? Jo, no k tomu jsme se vlastně nedostali, no to byla ta rivalita mezi Blue Originem a SpaceX, kde vlastně ještě než Blue Origin vůbec
začal vyvíjet svoji raketu, tak měl patent na přistávání rakety na lodi a vlastně usilovali, nebo snažili se ho toho patentu nějak využít zase k zablokování SpaceX, která vlastně stejný koncept využívá pro svoje rakety. No, ale vlastně SpaceX to protestovalo s tím, že to není žádný nový nápad, jakoby přistávání rakety na lodích, jo, že to vlastně existovalo už dávno. Není to nový koncept. A vlastně pak, pokud jen tak, zrušili patent tomu Blue Originu, no, na to nakonec. Aha, to byla jedna z mnoha věcí. Nebo ho museli nějak upravit tak, že v podstatě byl k ničemu. Jakoby, že oni omezili, dá se říct, tu účinnost toho patentu, nebo rozsah toho, co vlastně patentuje. A takže ve výsledku to asi nemá moc velkou hodnotu už. Ale oni pak třeba vedli i spor o rampu, protože vlastně, když NASA začala nabízet, hledala nový nájemce pro svoji rampu, kterou už nepotřebovala, vlastně tu rampu, z který startovala Apollo 11 a raketoplány. Vlastně historicky velmi významná rampa v Kennedy vesmírném středisku, rampa LC-39A, tak když hledali nájemce, tak se o něj ucházeli SpaceX i Blue Origin. No a nějak NASA to chtěla rád SpaceX a Blue Origin nějak protestoval, že by to mělo být jako spíš, že by to nemělo být exkluzivně pro SpaceX a že by to mělo být sdílený, aby jakoby i Blue Origin tam pak mohl budoucnu startovat. A Elon řekl něco ve smyslu, že to s nima bude sdílet. Počkej, jak to bylo. No zase takovou hroznou srandu, jako si udělal z toho, že to bylo někdy v roce 2014 a tehdy prostě Blue Origin absolutně neměl nic, jako na co využít tu rampu, jo? Že oni plánovali raketu, ale prostě za x let. A tak prostě Elon se jim tak nějak ve výsledku vysmál, jakože že to s ním bude sdílet, ale neví jako na co. Nebo... No, že v podstatě jakoby štiplavě poznamenal, že ji nepotřebujou a jestli ji budou potřebovat v následujících pár letech, tak prostě sní svůj klobouk, řekněme ekvivalent. Jo, no, jako až to. A samozřejmě uplynulo 7 let a ta raketa Blue Originu má letět na konci roku 2022 nejdřív, jo, takže a no, SpaceX tam v podstatě lítá už 4 roky, takže něco na tom bylo asi, no. No tak to asi jo, no. No hele, tak já si myslím, že jsme asi vyčerpali, nebo takhle, určitě jsme vyčerpali všechno, co jsem měl připravený. Samozřejmě ještě jsem měl připravený Mars, ale to je téma samo o sobě. To můžeme možná nechat někdy na příště. Každopádně děkuju moc teda za to, že jsi tady s náma podělil, jestli nám věnoval svůj čas, který taky všichni máme, že jo, drahocenej, takže takže chápu. Takže doufám, že vypadá to i podle otázek, že docela byli to tady aktivní, že to bylo, takže evidentně to zajímalo lidi, takže to jsem rád a zase se určitě rádi někdy potkáme a uvidíme se v budoucnu, třeba doufám, že až skončí ten covid, tak no. Že bychom se zase mohli vidět někdy i IRL. No. No a počkej, a ty jsi říkal, že ty už nemáš ten Model S? Ne, to už mám, to už je dávno pryč, no, to je vlastně... Co máš? No teďkon, jako nemám Teslu, teďkon mám vlastně ropáka. Tak je to možný? Přesně tak, no. Ani no, tak, jako elektro, jo? No, tak já jsem vlastně úplně jsem změnil, jakoby, že jo, já jsem začal vlastně tohle dělat jako hlavní biznis, že jo, nebo no. Vlastně jako tohle mě teď jako živí, že jo, takže jako, když se podíváš, tak to není úplně jako na to, aby si spořídil, že jo, nějaký elektromobil, takže teď prostě jsem v růstové fázi, je to projekt, který, ale tak jako je pravda, že teď od té doby, co jsem odstartoval Tesláčka 3.0, tak už je to jako, že aspoň už nejsme jako v červených číslech, ten minulý rok ten byl opravdu jako hodně krušnej teda, že opravdu jsem to zkusil prostě se do toho opřít
a vlastně jako zkusit to vlastně jet naplno. Ale jako vůbec to prostě se nedalo z toho uživit. Takže už jsem v podstatě to chtěl zabalit a už jsem mi vydal video, že jako 2 roky je konec. A, no a jako komunita se docela jako sepnula a jako patroni vlastně přibyli, dá se říct, že skoro dvojnásobně. A vlastně jako dokonce i sponzoři, že už mám teďkon, takže už jsem se dostal do situace, že jako aspoň nepřijdem jako o barák, ale jako rozhodně to zatím jako na Teslu není, takže. Aha, tak to jsem nevěděl vůbec. Ale tak to je super, takže, že to, máš takovou komunitu, že tě podpořila. No, takže. To bych měl taky pohrozit asi, že ten Elonix asi už to nezvládám a že to měl ukončit. Já jsem taky jako zrovna koukal, teda když jsem se jako připravoval na ten rozhovor, jak jsem se koukal na tvůj Patreon a říkal jsem si, no, že tyjo, to je hustý, no, že jako... Že je to slabý, jako. No, že z toho jako nemůžeš, jako rozhodně se ti z toho nevrátí, rozhodně se ti z toho nevrátí ten čas, který tomu jako věnuješ. To určitě, no, tak proto to já ani nedělám, no. A není to hlavně moje, není to můj full-time job, jako, no, nebo jako hlavní job, to není, no. No, tak ono ty články přeci jenom jako napsat je samozřejmě jako výrazně jako časově méně náročný, než prostě udělat nějaký video, sestříhat prostě a jako... Asi jo, takže, no. Takže to... Dobrý, každopádně já teda děkuju za pozvání, já jsem tě přerušil v loučení. No jasný. Jo, super. No tak jo, tak hele, tak díky moc a já tady ještě se rozloučím s ostatníma, ale každopádně teda fakt... Bylo to super, tady už dokonce píšou, hele, velmi zajímavý rozhovor, píše Tibor, díky. Pavel tady posílá ještě super chat a Martin, takže... No a komu díky... se to líbilo, tak ať jde na Elonix.cz. Pro... Tak, to se, já jsem dal, ano, přesně tak, já jsem dal i podtitulek vlastně videa, jsem dal link na tvoje stránky, jo, nebo na vaše stránky teda, protože... Zase, jako, kdybyste nevěděli tu historii, tak v tom prvním videu jsme se tam o tom bavili, že to vlastně zakládal Petr vlastně sám, ale pak vlastně, že teď už to, kolik už máš redaktorů? Jako hodně, ale většina je nemoc aktivních, no, takže. Ale je tam pár aktivních, no. Tohle slovo si pamatuju i z toho minulého rozhovoru, tak vypadá to, že se toho moc nezměnilo teda. Jako jo, pár přibylo, pár ubylo, pár, co byli aktivní, už nejsou aktivní, pár, co nebyli aktivní, tak jsou víc aktivní, jo. Jasný, no, tak jakmile tam máš víc lidí, tak to je jako dobrý, jestli to může střídat. No. No, hele, dobře, tak jo, tak děkuju moc teda ještě jednou a měj se zatím. Tak jo, čau. Tak děkujem Petrovi za účast. Jak říkám, super. Je vidět, že se vám líbilo. Já bych jenom připomněl tady, že prémiový obsah, který je právě dostupný patronům, tak je tam Sandy Mundro, velmi zajímavý rozhovor, který jsem překládal. Ty patroni, kteří jsou 3 měsíce, tak dostávali už merch, je to od Chci do zákulisí a producent. A v přípravě jsem dal hlasování, takže jste si odhlasovali, tak tenhle týden se pokusím udělat vlastně další pokračování toho Sandyho Tesla Model 3 rozebírání a Volkswagen ID4 pokračování. No a kdybyste chtěli kontakt, tak tady sociální sítě, Discord je dole v popisku. A jinak Twitter, e-mail a decit, no. Takže já se tady podívám ještě, co tady píšete. Trošku to o to, ale dám tady žlutý. Ať mi to... Tak. Super rozhovor, Radek. Děkuju. Jo, tady Vláďa ještě.
Hele, čtu samozřejmě Elon X. Ježiš, tak to je škoda, že to, že jsem to nestihl, když to. Petr, názor, známý si na dálnici přesedá z vodiče na spolujezdce v Seatě, na volant zavěsí flašku s vodou a auto si myslí, že drží volant. Dá se toto aj v Tesle? Kolik ten... nedá se to v Tesle. Protože ty jakmile se zvedneš ze sedačky, tak se to odpojí, jakmile odpojíš ten pás, tak se to odpojí, takže tohle udělat nejde. Musel bys tam nějak složitě dávat nějaký prostě něco, co je těžký, aby to simulovalo tvůj zadek, ale trošku se obávám, že oni, teďko jak Musk nedávno říkal, že vlastně ta Tesla měří tlak různě na té sedačce, takže tam evidentně nemůžou mít jenom jeden senzor, tak si myslím, že to jako očurání, že tam něco místo sebe dáte, bude docela složitý, že jakmile vy se budete jako zvedat, tak ona to možná pozná, nevím, no. Každopádně samozřejmě je to věc z řidiče, prostě je to jako, to je jasná chyba řidiče a nemá se to dělat, že jo, nebo... Já furt nemám hrneček a asi už mít nebudu. Jejda, no. Ale to by si měl stihnout. Oni to většinou, já nevím, kolikátýho to vždycky přijde, ale to by si teoreticky jako mohl stihnout ještě, no. Uvidíme. Tak, tady už se loučej, takže... Dá tam sud s pivem. A když to přežiješ, tak to zapít. To myslel asi jako na tu raketu. Dobře, takže děkuju všem za superchaty. Jak říkám, hlavně teda ten upgrade v tom videu, teda si myslím, že je dobrý. Někdo jste tam psal ještě, že vyladit to... jakoby blikání nebo vylaďování toho, tak to budu muset se podívat do manuálu. Budu muset nastudovat. Díky za tip. Jsem ani nevěděl, že by mohlo jít, ale jako dává to smysl. A jinak děkuju teda sponzorům toho streamu a novým patronům, což je Honza Rada, Martin Hvězdička, který se přidali na Patreon, a všem, kteří dávali superchaty. Vláďovi za zlatý podnos dneska, tenhle stream, gratulace, a všem ostatním, co přispívali taky. A mějte se, ať vám to proudí.